Krásný den, vážení přátelé, vážení posluchači. Zdraví vás studio Kladno na Svobodném rádiu a dneska nás čeká setkání vlastenců na zámku Příčový u Sedlčan. Dnes máme 10. srpna 2019 a od mikrofonu vás zdraví a vítá Martin Dukát. Abych vám upřímně řekl, měli jsme velké problémy se spojením, takže skutečně toto vysílání bude přes krajní meze, takže držte nám palce. Akce momentálně se trošičku posunula, takže vyčkáme na naše reportéry, na naše kolegy Soňu Zikmundovou a Vladimíra Kapala. Myslím, že to bude opravdu takové zajímavé. Doufám, že toto setkání bude takové průlomové, aby skutečně se navrhovala nějaká ta řešení. Na setkání uslyšíte Lenku Procházkovou, pana Petra Žantovského a další hosty. Také dorazí Benjamin Kuras. Takže měla by také vystoupit i Ivona Švihlíková. Myslím si, že to bude velice zajímavé, ale říkám, tentokrát ty podmínky jsou takové poměrně docela nestandardní, když to řeknu lidově. Takže nám držte palce a já samozřejmě zdravím a vítám naše posluchače jak na Facebooku, tak na YouTube, tak na VKčku a přeji vám hezký den a vydržte u našich přijímačů, než ta akce začne a my se ještě spojíme se Soňou Zikmundovou. Děkuju za pochopení a hezký den, poslouchejte i nadále Svobodné rádio. Takže vážení přátelé, už máme pro vás nějaké informace, takže čekáme na spojení s naší kolegyní a já si myslím, že to bude opravdu důležitá informace, takže počkáme na spojení. Jinak v místě konání akce prší, takže je to takové problematické, muselo se tam něco přestavovat, takže skutečně dneska to je takové poměrně dost problematické. Takže to bych tomu takhle řekl na úvod. My si máme tady skypový hovor. Ano, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Výborně, tak já zdravím všechny naše posluchače, celou rodinu. Zdravím vás z Kříčov u Sedlčan, kde dnes pořádají vlastenecké setkání. Bude tady spousta hostů, přednášky, diskuze a neformální setkávání. Vystoupí pan Kuras, Hampl, Novotný, Žantovský, Foldina, Jakl, Bašta, Štefec, pan Budil a také Lenka Procházková. Už dnes pomalinku v tuto chvíli začíná, možná slyšíte potlesk, začíná tato akce. Já vím, že jdeme paní doktorce Alici Tomkové, majitelce zámku, kde jsme se mohli dneska sejít. A ještě jako perličku podotýkám, že dokonce tady byla přichystaná protiakce jakéhosi pana Nevlidy, Miroslav se jmenuje, který je napojen na Piráty a vyhrožoval nepokojem. Mimo jiné je to zaměstnanec Škodovky, což je velmi zajímavé. A i to napojení na Piráty a na bývalé vedení tady v příkazech. Takže vážení a milí posluchači, vedle mě je Vladimír Kapal, který vás pozdraví a my hned budeme pokračovat přenosu. Máme tady problémy, za prvé s počasím, za druhý s technikou, takže doufám, vážení přátelé, že to bude slyšet dobře. Tak my se jdeme přesunout na to stanoviště. Ano, takže poslouchejte, už to začíná. Takže jsem ráda, že se tady s vámi mohu o tento cit podělit. Zároveň Maďar je z toho důvodu mi byl svěřen jeden mandát organizační. Já vás poprosím o laskavé dodržování pravidla. Jak víte, je naše dnešní shromáždění rozděleno do 4 panelů. A po každém z těch panelů bude drobná diskuse. Vzhledem k času, který máme,
poprosím, aby kdo se chce přihlásit, aby se ke každému panelu hlásil nanejvýš jednou. A aby svůj příspěvek, pokud to není prostý dotaz, omezil nejvýše na 1 minutu. Pokud má delší příspěvek, tak poprosím, aby se se mnou potom spojil, aby chystáme sborník a jeho delší příspěvek se pokusíme realizovat v tom sborníku. A na sám konec je vždycky to nejlepší. Kromě těch, kteří se tady schází pravidelně, vítám čtenáře Šifry. Patřím k ním. Tak hezké odpoledne. Takže dobré poledne, dámy a pánové. Já už nebudu zdržovat dalšími zdravicemi a proslovy. Vím, že všichni jsme rádi, že tady jsme a všichni jsme rádi, že tady jsou ti ostatní. A když někdo není rád, že tady někdo je, stejně to na sobě nedá znát. Takže to tak bývá. Jenom chci říct, že účastníci tohoto panelu i dalších tady nejsou jen na ty panely, ale jsou tady obecně k dispozici. Takže pokud budete chuť mít s nimi pohovořit, tak bude to prostě možné. Nemusí se všechno říct tady v té diskuzi. A možná se k vám už dostala i témata těch jednotlivých panelů. Jestli ne, já tady začnu tím prvním. Ono má takovou ten název, jak jsem ho pracovně nazval, kde jsme udělali chybu a jak ji napravit, ale ono je to spíš panel, který by se měl vrátit k těm 30 letům od roku 89, kdy ta země byla plná nadějí a plná očekávání. A vypadalo to, že všechno půjde nahoru a ono to v první fázi tak skutečně se zdálo, alespoň těm méně informovaným, jako jsem byl já. A dnes žijeme v zemi, pro kterou by se spíše dalo asi použít slovo zklamání, a kdy dokonce, jak se zdá z výzkumu veřejného mínění, ti lidé, kteří zažili i ten předlistopadový režim, tak většina z nich ho pokládá za lepší, než byl ten současný. Což neznamená, že by se z nich stali zpětně komunisté a zpětně začali milovat domovní důvěrnice, ale že hodnotí to, co tady je, tak hluboko, že to i potřebuje. Takže ta očekávání zjevně jsou nenaplněna. Takže jsem tady vybral a pozval lidi, kteří, o kterých mám pocit, že k tomu mají co říct. A myslím, že určitě mají. Začnu dámou, Lenka Procházková, jednak spisovatelka a jednak, proč jsem jí sem i vzal, je obyčejně statečná žena. A to za každého režimu. A já dokonce i jsem dostával nějaké takové docela nepříjemné dotazy v posledních hodinách, proč jsem pozval zrovna Lenku Procházkovou. A jsem rád, že jsem ji pozval. Protože jestli říká něco, s tím někdo nesouhlasí, tak ona si to umí obhájit. A když mě... A je naprosto nepřijatelné, aby se tady říkalo, někoho nepozveme, protože to nebo ono. Jo, navíc já osobně s naprostou většinou těch názorů souzním. Ale i kdyby ne, tak přece o tom to není. A vážím si té statečnosti a já tak obecně k tomu vybízím, abychom takovou statečnost podporovali na všech úrovních. Protože myslím, že to, co vlastenecké lidi odliší od těch sluníček, není jenom to, že máme trochu jiné názory, ale že nás odlišují taky povahové rysy. A měli by odlišovat. A jen z těch povahových rysů je, že my se nebojíme říkat tak věci tak, jak jsou, i když zatím bude nějaká kontroverze, a i když to se pro nás bude mít nějaké následky neúplně příjemné. Takže Lenka je určitě ten člověk, který ukázal, že to umí. A vás, Lenko, poprosím, abyste uvedla nějaký krátký tady úvod do toho, co chci jen povídat. Tak děkuji za pochvalu a za slovo. Já jsem si to napsala, aby to bylo stručné, protože když člověk spoléhá na momentální nápady, tak se vždycky rozpovídá příliš. Poslední změna politického režimu v naší zemi sice proběhla sametově, ale když se ohlížíme na ta 30 letí, která následovala pod heslem budování demokracie, připomíná to spíš rozebírání nosných stí. Podle asanačního záměru, který ještě zdaleka nebyl dokončen. Dobrá zpráva je, že mnozí z občanů už to pochopili a jsou schopni své poznatky a zkušenosti šířit. Někteří pokročilejší dokonce zkoumají, jak devastaci zpomalit. K jejímu zastavení dosud chybí většinové prozření a společná vůle, která by vygenerovala plán na záchranu národní státnosti. Jsme ve fázi, kdy teprve poznáváme a počítáme lidi,
s kterými bude možné počítat, ať už pro jejich odbornost, rozhled nebo upřímnou touhu sloužit celku. Každé vlastenecké setkání, tedy to dnešní, má však přesah i k těm, kdo se vyšlení duší. Proč jsou alternativní média pod drobnohledem čučkařů a proč je tak nenávidí pátá kolona? Právě proto, že vytvářejí spojeneckou síť. O významu internetových nezávislých médií však bude mnohem zasvěceněji mluvit v jiném panelu kolega Petr Žantovský. Já chci jenom vzdát pokorný dík všem, kteří se na tvorbě tohoto novodobého samizdatu podílejí, přispívají na jeho existenci a šíří odkazy dál. Jejich každodenní činnost supluje právo českých občanů na svobodné šíření informací slíbené ústavou a ignorované i veřejnoprávními médii. Je tady ale ještě další, neméně důležitá a související služba veřejnosti, pro kterou bychom měli získat erudované dobrovolníky a pomohli jim vytvořit síť. Mluvím o alternativním školství, neboť každý národ, chce-li přežít, musí především chránit a kultivovat svůj prioritní obnovitelný zdroj, čili vlastní děti. Český výraz potomci ukazuje, že jde o lidské zásoby na potom, na dobu, kdy my už tu nebudeme a vlast a její národní ideály budou držet oni, naši potomci. V polistopadové euforii jsme se pyšně domnívali, že naše děti jsou dětmi definitivních vítězů. Západní svět nás utvrzoval v omylu a zdánlivě nezištně, ve skutečnosti pokrytecky poskytl své výukové programy, aby naše děti dostali to, co nám bylo údajně odepřeno. Národ Komenského ztratil ostražitost a ponechal své potomky na pospas cizím záměrům. Chceš-li pokořit nepřítele, vychovej jeho děti. A tak se metoda, která po staletí narážela na odpor našich tvrdohlavých předků, teprve po sametovém předání moci dočkala plošného, bezbariérového uplatnění. V průběhu 30 let se z našich potomků staly univerzální bytosti bez schopnosti kriticky myslet, bytosti, pro které vlastenectví už není součástí identity, ale vysmívaným nebo dokonce nebezpečným přežitkem. A každým rokem školy vypouštějí další a další proudy maturantů naprogramovaných voličů. Samozřejmě existují výjimky a především díky alternativním médiím jich přibývá. V této souvislosti chci poděkovat například Svobodnému rádiu, které kromě aktuálního zpravodajství, komentářů a rozhovorů pravidelně připravuje i programy vzdělávací, které mapují nejen české dějiny, ale i světovou historii, vědu a kulturu a tím narušují umělý obraz světa. Internet je však křehké médium. Nicméně, dokud jej máme k dispozici, měli bychom jeho prostřednictvím zorganizovat alternativní školství po celé republice. Z vyprávění maminky vím, že v době jejího dětství, v době německé okupace, chodila do tajné nedělní školy, kterou organizovali vlastenci v obci. Vyučoval se tam zakazovaný dějepis a česká literatura. Děti to vnímali jako úžasné dobrodružství a spiknout. Možná můj nápad na cosi obdobného, ale s plošným pokrytím působí naivně. Ale myslím, že nejen někteří rodiče, ale i mnozí učitelé, včetně těch, co už jsou v důchodu, by jej přijali s radostí, nadějí a elánem.
neboť právě učitelé, ale také knihovníci, tato odvěká sůl české země, nejbolestněji vnímají přeměnu mladé generace na bioroboty a duševní bezdomovce. Na rozdíl od zemědělství, jehož obnovu až k potravinové soběstačnosti lze fakticky docílit za několik sezón, vyšlechtění lidských bytostí, které by rekultivaci nejen půdy, ale i průmyslu a třeba armády prosadily, to trvá léta. Šťastný Mojžíš, který měl 40 roků na to, aby při vandrování po poušti stihl vychovat dvě generace. My už jsme jednu nechali splanět a čas, který zbývá na záchranu té další, se krátí. Na rozdíl od páté kolony, která verbuje bludné dušičky na náměstích, naše metoda nebude agresivní, ale pokojná, pokojová. Nepotřebujeme na ní granty ani razítka úřadu. Je to pořád stejný princip. Sejde se a vyberou koordinátora, ten obejde sousedy. Výuka dětí z okolí může začít. Říkejme tomu tichá pošta, nebo patety na rozdíl. Nazvané můžete důležité začít. Pokud se nehlá, zbývá užit si ne, dokud to ještě a jsi chtěli vlastně potom. Jsou jde potoky potom. Děkuji, Lenko. My se končíme na vlastně bylo spíš zaměřené do budoucnosti. Ale tak to si má být, že si minul stavit k tomu, abychom dělali ty věci dobu správně. Jaro, prosím dalšího začínka, já jsem na školu, a všichni znáte, archeolog, diplomat, velvyslanec, ministr, ale především vzdělaný člověk, kterého já vlastně skoro o generaci mladší sleduji už nějakých 20 let, 20 let ho čtu a myslím, že tady mnozí z vás a myslím, že všichni asi to vidíme, kdo ho čteme, že jestliže dnes tady je nějaká atmosféra intelektuální v téhle zemi myšlenková, tak je hodně na tom popracoval pan Bašta, tím, co tady za ty roky napsal, jaké myšlenky tady rozšířil. Tak. Děkuji za to správně, a protože můj předřečník, tedy předřečnice, hezkého tomu tématu, který tu máme, do té minulosti. Já musím říct, že pokud jde o mne samotného, tak než jsem začal psát komentáře a stal se tím diplomatem, tak jsem také byl studentem Československa v roce 68. 2,5 roku jsem strávil ve vězení za odvracení republiky. Patřil jsem k prvním signatářům charty 77, podepsal jsem ještě v roce 76. A takže listopad jsem vzal jako obrovskou příležitost toho navázat na to, co jsme opustili v tom 68. roce, který jsem vždycky bral jako takové důležité nabídky našeho národa, který si připomněl éru demokracie, která byla mezi tím rokem 1838, tak i o té válce. A doufám, že nám se potom a pak, když se to začalo měnit na bezpečnostní informační službu, tak jsem byl vyhozen, což bylo docela logické, protože jsem o tom směřování jak té služby, tak té země měl trošku jiný názor. Mimo jiné jsem si myslel, že bychom se měli bránit třeba organizovanému zločinu více než přízrakom minulosti. A také v té době jsem si všímal toho, že jeden z hlavních důsledků pokojného předání bylo to, že ti, kteří předtím drželi moc politickou, do
dostali moc ekonomickou a celé se to začalo posouvat tím směrem, kterým jsme dneska. Už v průběhu těch 90. let. Dalším naším problémem v té době bylo to, že jsme měli iluze. Obrovskou spoustu iluzí, to slavné heslo zpátky v Evropě, bylo heslo lidí, kteří to Evropu neznali. Když si mysleli, že ta Evropa je taková, jakou pamatovali třeba v tom 68. nebo někdy potom. A nějak jsme nepostřehli, že od konce 70. let se svět začal měnit, a to z našeho pohledu k horšímu. A že my teď jsme utvrzováni v tom, jak je to krásné, že kráčíme směrem k demokracii, ale do té Evropy, nebo věk, že ho potříme, ale kráčeli jsme někam jako do toho, abychom tam jsme položili základy k tomu, abychom se dostali kolonii. Nejprve ekonomicky a po roce 2004 politicky. Jenom když už se budeme bavit o takových věcech, jako je probíraná migrace, víte, k čemu vždycky sloužily kolonie. No, aby se tam přesunuli z těch mateřských zemí, tě nepohodu. Takže bych se teď vrátil k té naší současné situaci. Když naposledy svět začal a jednotlivé národní státy začaly svrhávat koloniální lho, tak to bylo v roce 1917. Byl to takový paradox, protože si to vymysleli ti, kteří těch kolonií měli nejvíc, Britové a Francouzi, jenom proto, aby o ně připravili Německo. A pak o ně přišli v průběhu 65 let taky. A teď je tak napadlo, že vlastně ovládnout tu střední Evropu je daleko méně nebezpečné než třeba Afrika, anebo střední a střední východ. Takže nám nezbývá nic jiného v současné situaci, než se vrátit zpátky k tomu, co zažívali naši předkové zhruba před 200 lety, kdy ve 20. letech 19. století se několik intelektuálů, kteří byli z mnoha generací, rozhodli, že obnoví český národ. A museli začínat od nuly, protože nejprve museli začít mluvit česky. Oni sami, když se on o tom zanechal hezkou zprávu František Palacký, oni sami, když se poprvé sešli u něho v domě, tak aby se domluvili, tak mezi sebou museli mluvit německy. Tohle my už máme za sebou, ta čeština přes všechny ty útoky, které jsou v televizi a její brznění různými jazyky, nejvíce angličtinou, tak pořád ještě zůstává. Ta druhá věc, která byla, tak, a ta nás čeká znovu, tak jim nezbývalo nic jiného, než se vrátit k tomu, aby získali ekonomickou moc, protože pochopili, že pokud nebudou bohatí, tak politicky nic nezmůžou. Stačila jim na to jedna generace. A ta třetí generace už založila Československo. Takže my máme se co následovat, od koho se učit a dokonce známe i tu cestu. Prostě je zapotřebí si to uvědomit. Uvědomit si, že my nejsme odpovědní pouze svým potomkům, ale také
mnoho dlužíme svým předkům. A každý z nás by si měl umět představit to, jak by se na něj tvářil třeba jeho dědeček. Můj dědeček válčil 6 let dost za první světové války, protože kromě toho, že prošel srbskou, italskou a ruskou frontu, tak byl taky v legii. A vždycky jsem si na něj vzpomněl, když se rozpadalo Československo. Co on by tomuhle říkal. Ale na druhou stranu právě ten jeho příklad ukazuje to, co je v této době vlastně nemoderní, co se nenosí. Víte, tenkrát ti muži, kterých bylo asi 40 tisíc v tom Rusku, které bylo zmítané revoluci, snili o svém státu, který ještě nebyl. A oni už za něj bojovali a umírali. A nám nezbyde nic jiného, než tuhle cestu trochu jinak, možná ne tak dramaticky a drasticky zopakovat. Děkuju. Děkuju za další příspěvek, vlastně taky spíš zaměřený do budoucnosti. Mě teď napadá spousta otázek, ale ještě si je nechám, protože poprosím o další příspěvek, nejspíš taky asi zaměřený, hlavně do budoucnosti. Iva Gece, což je můj kamarád, ale kolega z vedení projektu Vedem, ale také jedna z vůdčích postav zemské domobrany. To je to, o čem se tolik nemluví, ale co bude důležitější a důležitější, a všichni to nějak vnímáme, že nemůžeme čekat, že by v nejbližších letech česká vláda nějak dramaticky změnila přístup k bezpečnosti a že tedy mnozí se budou muset nějak zařídit sami. Tím nevyzývám ke stavění nějakých agresivních bojůvek, ale k tomu, aby lidé měli základní dovednosti, aby se udržovali v kondici, aby uměli to, co je zapotřebí. Konec konců Ivo teď o tom nedávno vydal knihu. Jo, takže to je kolega. Nicméně ta kniha se jmenuje Přežít nebo zemřít a rozhodně doporučuji. Je to taková praktická příručka, jak si poradit v některých velmi těžkých situacích. A Ivo, máš slovo. Děkuji, dobrý den. Není jednoduché mluvit po takových dvou předřečnících, kteří byli přede mnou. Téma panelu je, kde jsme udělali chybu. Chybu jsme udělali v tom, že jsme byli mladí a nerozvážní. Po roce 89 jsme se domnívali, že ta demokracie je tady kolem nás, užívali jsme si svobody a oni ty, kteří vlastně tu moc převzali, neměli úplně čestné úmysly. Pamatuju si ještě v době, kdy jsem podnikal a obchodoval, tak psal se rok 92, jezdili jsme do Rakouska, obchodovali jsme a ještě v té době ty Rakušáci z nás měli obavy. Normálně se báli o ten biznis. Po roce 93 ty jejich obavy padly. Prostě najednou byli v pohodě, spokojení, věděli, že už tady z toho území jim žádný nebezpečí nehrozí, protože je to dobytá zem. To, jak říkal pan Bašta, že jsme kolonií, ano, jsme kolonií se všemi atributy, které k tomu patří. Petr zmiňoval knížku Přežít nebo zemřít. Není to úplný návod, jak přežít nebo zemřít, spíš přežít, protože to je ta lepší varianta, ale je to sumář potenciálních rizik, která čekají naši společnost, možných rizik v nejbližší budoucnosti. Občan se státem uzavírá společenskou smlouvu. Ta společenská smlouva spočívá v tom, že my vás budeme živit, vy nás povedete, ale zajistíte nám servis, zajistíte nám ochranu, zajistíte nám bezpečí pro naše děti, pro naše ženy a zajistíte nám prostor pro hospodářskou prosperitu. Tahle společenská smlouva kompletní. Jediná cesta je vzít si tu moc, kudu stávám zpět do výchovu. To je šána řeka, cílnitra, to je skutečně zase, tak jsem se rád ještě velmi být. To je bylo tam lepší si má to zkušení. To je koncepta. Říká v podstatě říkali mi řečníci. Máme 4 řízení společnosti. První nejvyšší světonádor. To je zápěkovat s lidi. Ta první země, ty ti budou hodit, takže vůbec přesně bude zkušení. Vápěná konca. Znamená to, že to je, jako, to je, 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 to je,
Ano, slyšíme se. Heslem národních demokratů první republiky. Ani vlevo, ani vpravo, ale pro národ. Děkuju. Takže slyšíme se a můžeme pokračovat dál. Když se mluvilo o tom, ano, co se pokračujeme, pokud to bude, ano, my nás nic dělat. Tak rozhodně tím nikdo neměl na mysli, že bychom chystali nějaké pogromy, nebo že bychom chystali nějaké atentáty, nebo něco takového. A pokud by tomu někdo tak rozuměl, tak varuji před tím, opravdu to nedělejte, jsme nenásilní, chceme být nenásilní, dokud i ta druhá strana nám to umožní jednoznačně. Myslím, že s tím Ivo souhlasíš. Než přejdu k otázkám, pozdravím posluchače Svobodného rádia. Halo, Svobodné rádio, zdravíme vás. A zdravím zároveň také diváky Rádia Raptor. Promiň, televize Raptor. Tak Raptory, diváci, ahoj. Jsme rádi, že nás posloucháte a že se na nás díváte. Děkuji také štábům z rádia i z televize, že jsou tady a že to těm mnoha lidem zprostředkují. Já než dám dotazy do plena, zkusím jeden takový svůj. Tady se hodně ošklivě mluvilo o těch 30 letech, já jsem to začal, vy jste v tom pokračovali. A ono skutečně, když se podíváme na ty naděje na začátku a na to, kde jsme dneska, ale ono by možná bylo fér nevidět jako jednu jednolitou dobu, vnímat si toho, že tam byly nějaké přelomy, třeba ty první svobodné volby, kdy bylo třeba asi úplně smeteno Havlovo občanské hnutí, jak se to tehdy jmenovalo, občanské hnutí se to jmenovalo, nějaké jiné ještě přelomy, které já třeba teď nevidím, protože já třeba, co si pamatuju, mě to první období do toho roku plus minus 98 jako občanovi přišlo krásné. Cítil jsem se velmi svobodně, vnímal jsem takové budovatelské nadšení, hodně věcí se tady toho tehdy zlepšilo, aspoň jsme ten dojem měli. Takže ono je to možná jako férové dívat se na to, jako na období, které se skládalo z několika menších období. A druhá věc je možná i docela dobré někdy připomenout, že během té doby se mnozí lidé snažili o nějaké dobré věci, že to nebylo tak, jako že by to bylo jednolité, že tady byly různé proudy, které spolu zápasily, něco se povedlo třeba zadržet, něco ne, a že ten výsledek neobráží. Ano, nakonec to asi vypadá, že teď jsme poraženi, nebo nejsme na tom tak dobře, ale možná, že i třeba by stalo za to ocenit některé výkony, které se podařilo během té doby ty vlastenecké straně udělat. Já nevím, nechcete někdo k tomu něco říct ještě takhle z téhle stránky? Pane Vašto. Já bych k tomu něco přece jenom málo dodal, protože v těch 90. letech jsem byl u toho od samého začátku a ono je to úplně stejné, jako to bylo s těmi předchozími 40 lety. Prostě na těch 30 let se nemůžete dívat jako na jednolité období. Stejně tak, jako se nešlo dívat stejně na 50. léta a na období před rokem 68 a na normalizaci na začátku 70. let a na to zahnívání na konci 80. let. To je záležitost historie, vždycky se do toho promítá, mimo jiné i to, čemu tak hezky česky říkáme Zeitgeist, čili duch času. A na tom ten začátek těch 90. let byl naplněn dokonce i mravním etosem, protože všichni jsme chtěli, aby tady byla demokracie. Ty volby, ve kterých prohrály ty tendence, které říkali, že není zapotřebí politických stran, že vlastně nepolitická politika má zvítězit, tak ty byly v roce 92. První svobodné volby byly v roce 90, kde dopadly tak, jak dopadají volby vždycky po převratu. S obrovskou převahou vyhrálo Občanské fórum, které ještě nebylo nějak diferencované. Já jsem měl ten pocit z toho, jak se věci mění, kvůli tomu
když jsem byl od roku 2000 mimo republiku. Protože ty první léta vždycky, když jsem přijel, já jsem měl na starosti nejenom Ruskou federaci, ale také třeba Kazachstán, Kyrgyzstán, Turkmenistán. Tak vždycky, když jsem přijel sem, tak jsem měl obrovskou radost, že jsem zase v normální zemi mezi normálníma lidma. Ale to mi vydrželo tak do roku 2003. A pak jsem najednou zjišťoval, že on ten rozdíl se nějak smazává. A ne proto, že by ten východ šel nahoru, ale proto, že my jsme šli dolů. Bohužel ty tendence vyvrcholily tím, když jsme dosáhli to, co jsme chtěli. To znamená, když jsme vstoupili do Evropské unie a pak přišla obrovská deziluze. A ta deziluze nepřišla jenom u nás. Ono, když budete studovat historii, tak zjistíte, že já jsem to psal v nějakém komentáři, prostě padly vlády od Baltu až po Maltu. U nás se akorát měnili premiéři, Špidlo střídal Gross a tak dál. Ale byli jsme součástí stejného trendu. No a tím, jak začínaly mizet, zejména v Evropské unii, osobnosti a na jejich místo nastupovali byrokrati, jejichž jediným cílem bylo vyřešit ty věci tím, že je řešit nebudou, že je takzvaně nechají vyhnít a že se soustředí na ty důležitější problémy, jako je zakřivení banánů, okurek, žárovky a tak dále. Takže To je ten moment, kdy se to zlomilo a od té doby, těch 15 let, to má víceméně sestupnou tendenci. Navíc tendenci natolik sestupnou, že jsme se dostali až na hranu války, například ve 14. Tak ano, je... Tu problém, asi jsme si vysněli něco, že se vrátíme do té Evropy a nějak jsme nepochopili, že ona už je úplně jiná a že se víc podobá tomu, z čeho jsme utekli. Já jsem chtěl ještě doplnit, že pro mě osobně takovým opravdu symbolem svobody byla jedna věc, a sice já jsem vyrůstal mezi komunitou policajtů, vnitráků, pohraničníků, vojáků, protože otec pracoval na ministerstvu vnitra. A ty chlapi vždycky měli ty zbraně, mě to jako kluka zajímalo a nikdy jsem jí nemohl mít, protože to jaksi ten režim nedovolil. Takže pro mě takovým opravdu symbolem svobody a demokracie bylo, když jsem si někdy v 92. roce vyběhal zbrojní průkaz, koupil jsem si krátkou střelnou zbraň, takhle jsem si ji položil v kuchyni na stůl a teď jsem se na ní zbožně díval a říkal jsem tak, a teď jsem si vědom toho, že tady je svoboda a demokracie. Takže tím apeluju na to, abychom tenhle atribut demokracie si zásadně nenechali vzít. Děkuju. Tak pro mě bylo největším zklamáním rozdělení republiky. A pochopila, snažila jsem se jako jedna z mnoha tomu zabránit a pochopila jsem, že nemáme žádnou šanci a že ten záměr vznikl někde mimo, někde jinde než na území Československa. Opravdu jsem teda probrečela ten Silvestr 92. A pak jsem cítila, psala jsem o tom články, věnovala jsem se tomu hodně, jezdila jsem na Slovensku, protože jsem tam měla mnoho kamarádů. A pak, když se naskytla příležitost, tak jsem usilovala o to, abych vyhrála konkurs na kulturní ataše v Bratislavě, což se mi povedlo přes mnohé nástrahy a absolutní nechuť tehdejšího ministra zahraničí se mi to podařilo. A já jsem tam byla 4 roky
z několika důvodů. Jeden z nich byl ten, že tam bylo 60 tisíc Čechů, kteří se 1. ledna 1993 probudili v cizině, ačkoliv usínali ve své vlasti, že jo, ve své republice. A chtěla jsem trošku skoordinovat tu spolkovou činnost, už taky doufám, že jsem udělala, jenomže to všechno je vratné, takže po mně přišla paní, která už to nedělala. Tak vždycky je to jenom do času. No a druhý důvod byl, že jsem chtěla pochopit skutečné mínění většinových Slováků, zda by nebylo možné v budoucnosti ten stát zase spojit. Ty dva státy, malé státy, spojit do toho jednoho většího nebo středně velkého. No a zjistila jsem, že ne. Opravdu 4 roky, když žijete někde a pohybujete se mezi lidmi, což jsem dělala, já jsem jezdila vlakama, že? Neměla jsem služební auto, a takže tento takový sen, že jednou se to spraví, ne, nikdy nevstoupíme zpět do stejné řeky, ale můžeme vytvořit řeku novou nebo nový proud, a v tom vidím tu V4 plus třeba Rakousko, plus třeba Srbsko, Slovinsko a tak dále, to už je na nás, koho oslovíme, takže já to nevidím beznadějně, především bych samozřejmě sázela na Maďarsko. To je z mé strany k tomuto tématu vše zatím. Děkuju a teď poprosím o dotazy z publika, jenom, jak říkala Viktorie Hradská, prosím, aby to nebyly koreferáty, aby to byly krátké poznámky, dotazy, delší dáme do zborníku. Takže, pane poslanče, dobrý den, zase zpátky na zemi, jestli dovolíte. A doplnil bych krátkou poznámkou v rámci té minuty paní Procházkovou na téma programování dalších voličů, protože to, co probíhá teď na základních a středních školách v rámci akce Člověka v tísni, jeden svět na školách, tak není nic jiného, protože před eurovolbama, jak asi víte, proběhla krátká noticka v médiích, že na 260 školách už tento program proběhl a v zápětí v návaznosti na to na těchto školách proběhl i takzvané studentské volby, které měly studentům umožnit jak podívat se, jak se volí, jak fungují volební komise a tak dále, blablabla. Ale hlavní výstup byl ten, koho ti studenti volili po tom programu. A skutečně volili Piráty a Topku. A je to zaměřeno na lidi, kterým je teď 15, 16, 17 let, protože za ty 2,5 roku půjdou poprvé k volbám. A musí být tedy jasné, koho budou volit, protože už jsem taky zahlédl statistiku, že z voličů Zemana 500 000 do dalších voleb umře a nastoupí tyto prvovoliči, kteří je vystřídají s tím správně přeprogramovaným mozkem. Zavolej Martina. Takže já děkuju paní Procházkové, že to celý připomněla, a chtěl bych vás poprosit všechny, bedlivě sledujte, s čím chodí ze školy vaše děti, vaše vnuci, co je tam učí, kdo tam byl a k čemu to slouží, protože to je strašně nebezpečná záležitost, která teď probíhá, a skutečně to může zlomit páteř veškerému vlastenectví v dalších volbách, protože pořád ještě máme tady určité fragmenty demokracie a chceme je uchovat a musíme tady bojovat demokratickými cestami, demokratickými způsoby, a musíme si nějakým způsobem zachovat vliv, který máme v parlamentu na zákonodárství. A já bych skončil ještě s takovým provoláním: Bože nás chraň před Evropou na západ od našich hranic. Děkuju. Já budu jenom krátce reagovat. Děkuju panu poslanci Kobzovi za vyzvednutí tohoto tématu. To je přesně to, o čem jsem mluvil, že je důležité dívat se na to, co vlastně není vidět. Není vidět jedna taková drobná věc, nebo většina populace ji neví. Člověk v tísni dostává 100 milionové dotace z rozpočtu České republiky. Proč je tato neziskovka tak protěžovaná? No, má to jednoduchý důvod, protože Člověk v tísni je lokální expoziturou CIA a je to její agentura. Takže to, co provádí Člověk v tísni, je rozvratná činnost vůči České republice ze strany tzv. Americké bažiny.
A jenom, když jsme u toho školství, já připomenu takovou jinou dimenzi. A sice to, co ukazují testy, kolik toho děti umí z matematiky a fyziky. A sice, že české děti jsou na tom dneska, ty, které dneska vychází ze škol, hůř než ty, které vyšly začátkem 90. let. Zatímco třeba maďarské děti jsou na tom lépe, než byly na tom v té době. To znamená, že jestliže někdy v roce, řekněme, 86 až 92, na tom byli Češi podstatně lépe v matematice a přírodních vědách než Maďaři, dnes se situace otočila. Dnes už jim nestačíme. A ono, kdybychom takhle šli do dalších předmětů, ukázal by se nám podobný obrázek. Nicméně poprosím o další otázku, poznámku. Moment, tam se hlásila paní, potom jste na řadě. Poprosím zase udržet tu minutu. Poprosím, Jana Karásková, já spolupracuji s alternativními médii a jsem také ráda, že bylo zmíněné to školství a to, jak se to teď směřuje. A znám člověka v tísni hodně dlouho, já jsem kdysi dávno dokonce ho podporovala finančně a líbil se mi jeden svět. A pak jsem pochopila vlastně, co zatím stojí a jakým směrem to směřuje. A docela podrobně jsem si studovala ten jejich projekt kritického myšlení a proti dezinformacím a tak dále v médiích. A chtěla bych se zeptat, jestli by byl zájem udělat něco podobného, když ty 100 miliony nemáme, aby jsme doplnili vlastně pro školy, i když vím, že to nikdy nebude přijatý oficiálně, aby jsme podobnou formou doplnili materiály pro školy o to, co tam právě nesmí, co je cenzurováno, co se lidem nesmí říkat, protože vím i ze svého okolí, třeba z vysokoškoláku z vzdálenějšího příbuzenstva, že jedna z dívek, která studuje vysokou školu a teď píše jako novinářka pro E15, tak říkala, že vůbec nechápe, že v její bublině asi 500 vlastně lidí vysokoškoláků nechápe, že jako ani jeden nechápe z nich, kdo mohl volit Zemana, proč vlastně lidi myslí jinak, než myslí oni. A myslím si, že kde se spojili lidi s alternativy a s médií alternativních, že bychom mohli udělat jako dobrý materiál pro ty školy a nabídnout ho přes internet lidem, rodičům, že jo, nebo prostě nějakou třeba i takovou nějakou virální vtipnou formou, aby to nebyly jenom třeba studia po domácnostech, ale aby to mělo takový nějaký větší dosah. Tak to je všechno. Já na to odpovím asi úplně jednoduše. Je takzvaně kádrová krize. Nejsou lidi. Nejsou lidi ochotní něco udělat. Takže se ptám, když navrhujete tohle, proč to neudělat? Pusťte se do toho. Pusťte se do toho a lidi z alternativních médií vám pomůžou to uveřejnit. A já prosím o další otázku, poznámku. Dobře, tak. Takže, moment, pojďte jenom tady, abyste nebyl před doktorem. Ano, ano. A minuta. Máme tady pana Pohreta. Já vás zdravím, paní Procházková, my se známe, že jo. Ano. My jsme konečně, jakoby, co jsem tady poslouchal, tak jsme došli k tomu, že rok 1989 byl podvod. Byl to podvod řízený politických stran. Politické strany se chopily moci. A mě by zajímalo, když tady už máme precedens, že jsme se vrátili do toho Československa, který už tady jednou vlastně bylo zrušený těma politickýma stranama, když si uvědomíme, že ty politické strany vůbec nepotřebujeme k tomu, aby jsme tady mohli žít v tom Československu, a když se vrátíme pomocí vás intelektuálů k tomu Československu, který je včetně Podkarpatské Rusy. Děkuju. Tak já jenom, anebo poprosím panelisty, za sebe možná jenom maličko řeknu, já jsem z té generace, která už nemá potřebu se k Československu vracet. A chápu to jako něco, co prostě historicky bylo, bylo to zajímavé, ale dneska jsme někde jinde. A obecně mám za to, že to, co potřebujeme, je vytvářet státy, které budou tak velké, aby ještě byly soudržné a zároveň tak velké, aby v rámci těch států mohly mít nějakou základní samostatnost. Tohle je něco velmi nesnadného,
Někde se ukazuje, že stačí nějaké 2 miliony lidí a někde 10 milionů málo. Ale určitě, i když se tady mluví o spolupráci o V4, tak myslím, že jedna věc je spolupráce, druhá věc je takové to horečnaté sestavování států, kde bude mnoho lidí, kteří tam třeba ani nechtějí být, budou pak s tím dělat problémy, budou se uvědět národnostní stěnice, ty státy nebudou homogenní. Což je jedna z velice důležitých věcí, aby stát se mohl ubránit, že musí být homogenní. A je otázka, jestli znovu chceme tyhle ty věci absolvovat. Myslím, že někteří to budou chtít. Já jsem spíš mezi těmi, kteří jsou spíš k tomu skeptičtí, ale rychle. Já bych to jenom doplnil v roce. Když mluvím o tom Československu, tak mluvím o Československu, který není členem Evropské unie, který neprodalo vodu, který neprodalo žádný záznam, by se stali úplně toho, který Rímské republiky prodal. A zároveň k tomu vlastně máme možnost, my jsme tu možnost nedostali, se vyjádřit v referendu, jestli chceme rozdělit Československo nebo ne. To znamená, že to udělali politické strany a hnutí v té době, zbavili nás našeho práva vyvolat referendum o tom, jestli chceme, či nechceme. To znamená, my jsme se nikdy nedostali do té otázky. Vy už berete to, že to někdo chce, nechce. Ale my jsme se nikdy nedostali do té pozice, aby jsme vyjádřili, jestli to chceme. Naopak, byla tady vůle o zachování Československa, protože v tom roce 89 byly petice, které byly 2,5 milionu v Čechách, 1,5 milionu na Slovensku za zachování. To znamená, tady nepadla jediná zmínka o tom, že to bylo nelegitimní. Já se bavím o tom, jestli vnímáte to, že to bylo nelegitimní a že ty lidi, kteří tady nedostali tu možnost, by ji dostat měli. Takhle jsem to myslel. Dobrá, já tady, a zase, než pak už vám dám jako panelistům slovo, jenom za sebe řeknu, že v rámci těch tisíciletých evropských dějin existuje jedna velmi důležitá zásada, a sice, že se věci nevracejí. Pan Tomčík, který zná anglosaské právo, myslím, že pak jako bude vidět přesně, jak se to říká tam, ale jde o to, že jestliže se stane nějaká i třeba výrazná nespravedlnost a po mnoho letech se znovu změní režim, tak už se to nevrací nazpátek. To prostě ta nespravedlnost, která se stává, prostě už se nechá být. Protože kdybychom to takhle měli všechno napravovat nazpátek, tak bychom museli zjistit, že toto území patří keltským kmenům, nebo někomu, kdo tady byl ještě před Kelty, a že se tedy všechno má vracet, protože se staví mezi tím nějaké nelegitimní akty. To prostě není realistické. To znamená, že i když se stane něco, co je v zásadě protiprávní, a mezi ním uplynou nějaká desetiletí nebo staletí, už se to nechává být. A takhle se to počítá po celé evropské dějiny. Takže se obávám, že ať už hodnotím rozpad Československa jako legitimní nebo nelegitimní, správný, nesprávný, ústavní, neústavní, že už v tuto chvíli není technicky možné prostě to všechno vracet nazpátek, stejně jako to, jako není možné, já nevím, vyhnat dvěma dobyvatele a jeho potomky z Anglie nebo něco jiného. Prosím. Dobrý den, Vladimír Kapa, Svobodný rádio, mnozí mě znáte. Jenom bych řekl jednu věc. Byl u mě v rádiu pan doktor Práva Skácel, už je napravdě boží. Na toto téma jsme se bavili o rozdělení Československa. V ústavě Československé socialistické republiky bylo v jedné hlavě napsáno, jakým způsobem se rozdělí eventuálně republika. Za A, buď vyhlášením všeobecného plebiscitu, tedy referenda, za B, dvoutřetinovou většinou rozhodnutí obou komor parlamentu Československé socialistické republiky, tedy sněmovny lidu a sněmovny národů. Tyto dvě sněmovny to velkou většinou odsouhlasily. Takže vracet se k tomu, že bylo nelegitimní rozdělení Československa, je naprostý nesmysl a chiméra, a nebudu se k tomu vracet. A ještě mi dovolte, abych vám řekl jednu věc. Díky vám všem, kteří jste tady. Protože my, co děláme alternativu, co říkáme pravdu a snažíme se říkat pravdu, bez vás bychom byli jenom hlasem volajícím na poušti. Takže díky vám všem, kteří se sem přišli a hluboce se před všemi skláním. Děkuju. Takže máme konečně nádherný konflikt a já poprosím panelisty, aby to rozlouskli. Já bych reagoval na ten předchozí příspěvek ještě. Zmiňoval jsem tady sociologickou práci KSB. Jedním postulátem v této práci je, že jsou takzvaně
historické státy a projektové státy. Československo bylo projektovým státem, to znamená něco, co vzniklo na určitou dobu a mělo to splnit nějaký účel. Ten účel byl splněn. Česká republika, České království a země koruny české jsou historickým státem. A dalším postulátem je, že pro zdrojovou stabilitu určitého území a státnosti je potřeba minimum 10 milionů obyvatel. Podívejte se na okolní státy v Evropě, kdo tohle splňuje. Pobaltí nikdo, Slovensko to nesplňuje, Maďarsko, Rakousko, Poláci ano, my ano, Rumuni a pak dlouho nic. Samozřejmě Německo na západě, ale tam už dneska máme jinou ideologii. Dneska už je to Germanistán, ne Německo. Takže určitě bude docházet k překreslování mapy Evropy a určité části Německa se domnívám, že se dokonce oddělí a budou hledat nové partnery po Evropě. Přichází nám tady na stůl projekt z období první republiky polského premiéra Pilsudského, takzvaný projekt Mezimoří, protože udržet stabilitu těch zemí, kde dneska v Pobaltí jsou méně než 2 miliony občanů a ty země se úplně totálně vylidňují, prostě není možný. Z druhého hlediska Československá republika, prvorepubliková, je pro vojáka noční můrou. Udržet území v tomhle tvaru, jak bylo navrženo jako projekt, v podstatě není možné. Já bych do toho promluvil asi z pohledu historika. Víte, od roku 1848 se prakticky všichni ve středu Evropy i na Balkáně snažili o to, aby měli národní stát. Jako, nám se to povedlo. Dokonce i v té velikosti, která tak odpovídá. A je tu, a když se podíváte na to, co nám vytýkají právě z té Evropské unie a z toho ideologického hlediska, tak nám vytýkají dvě věci. Ta první je, že jsou tu, i když to není úplně pravda, ale statistika to tvrdí, že jsou tu příliš malé sociální rozdíly. A ten druhý je, co, a to je pro ně jako červen hadr nabíka, že jsme národnostně homogenní. A já si myslím, že tohle je dobrý začátek procesu k tomu, aby se nějakým způsobem obnovilo to, co existovalo v minulosti a co fungovalo poměrně dobře a fungovalo by to i dál, kdyby v čele nebyla dynastie někud mdlého rozumu, což byla ta podunajská monarchie, která spojovala všechny ty, kteří dneska mluví o tom, že spolu budou spolupracovat. To znamená Čechy, Slováky, Poláky, Maďary, Slovince, Chorvaty a docela rádi se k nám, částečně Rumuny a docela rádi se k nám přidají Srbové. Já si myslím, že tohle je cesta, nemá cenu hovořit o tom, co bylo. Je třeba hovořit o tom, co může být. Nemá cenu hovořit o tom, co bylo, nicméně velmi stručně připomenu myšlenku stavovského povstání, kdy naše elita stavovská v roce 1618, jak víte, začnu to defenestrací, ale jejich myšlenkou bylo vytvoření konfederace rovnoprávných států ve střední Evropě, což byla trošku menší enkláva, než o které tady teď pan Bašta mluvil, ale byla tam i Lužice, Horní a Dolní a Horní Rakousko, Slezsko, samozřejmě české země. Takže tato konfederace měla být spojená pouze osobou panovníka voleného
bez dědičného práva, čili vlastně zcela moderní útvar. Tak já myslím, že máme z čeho čerpat, jenomže v Čechách se ty avantgardní myšlenky opravdu rodí vždycky příliš brzo a tak jsou potřeny. Ale máme se k čemu vracet. Děkuju. Už že není na otázky čas, ale všichni panelisté tady ještě zůstávají, takže máte možnost si je vyhledat a probrat to s nimi osobně. Takže ne, opravdu už ne, už bychom se dostali časově jinam, takže poprosím paní Hradskou, aby uvedla další. Kdykoliv uvidíte, že se blížím já, to je jako když se blíží Attila, byť boží. Jo. To znamená, že je na čase začít dodržovat pravidla a jsou to pravidla hodinová. Já děkuju za vás, za všechny, všem panelistům a především vážený a milý Petře, děkuju tobě. Začalo to na nejvyšší možné úrovni, kéž to tak i pokračuje. Děkuju. A teď mám pro vás, že život je změna. Tak všechno, co je naplánováno, je přeci základně a zásadně jinak. Takže, jak pravila Bible, bude poslední, kdo byl první a první, kdo byl poslední. Mění se nám trochu program, protože Petr Žantovský, který moderuje náš druhý blok, je ještě na cestě. Tím pádem jsme se domluvili, že prohodíme panel poslední, se stane panelem následujícím a já velmi prosím, aby sem k nám přišel pan Semín, pan Konvička, pan Kuras, pan Tomský a budu vítat následně, jakmile se shromáždí také moderátora, pana Vidláka. Prosím, pánové, nastupte, pódium bude vaše a zatím, nežli se shromáždíte, dovolte, abych publikum, víte, ten Petr Žantovský vám vždycky přijde pozdě a já to o něm vím, protože je to můj starý kamarád a já jsem se rozhodla, že ho v mezičase překvapím něčím, co určitě nechce, abych udělala. Takže zatímco díky němu čekáme, tak vám řeknu o Petrovi Žantovském něco jiného, než o něm budu říkat, až bude moderovat. Já vám překvapím tím, že Petr Žantovský je kromě jiného také bás. A to z vás mnozí ne. A já jsem si přichystala jednu jeho žantovského báseň. A ona totiž zapadá do atmosféry, kterou tady všichni sdílíme. Tak prosím, zatím, než se schromáždí pánové vyzvaní a poprosím při té příležitosti Petra Hampla o pomoc, tak já vám zatím řeknu kousek z jedné žantovského sbírky a doufám, že odpočinete ráciu a vzbudíte emoc. Zní to takto. Vítězi z nebitev a věční dezertéři, mlčící mluvkové, tak nahlas o něm mě. Naboso stojící u 50. dveří dožít se. Nic než to jsme od jak živa chtěli. A ovšem, že také jsme trochu lhali. Lhali jsme jiným, však sobě po nejvíc. Z každého jistě bylo jen snad a zdali. Z každého navěky jen naleštěné nic. A je to prosté přiznat si to králu, koho jsme zapřeli, když pravda je tak hravá. Každý den odvahu odpouštět zmordovánu, mít souboj s pamětí, které se nedostává. Já tomu Petrovi zatleskám, přestože je na cestě. Děkuju. A dále, prosím, chybí nám Martin Konvička. Chybí nám Martin Konvička, kterýmu někdo mu volá. Tak dávejte pozor, nežli se dostaví, tak se zatím mohou dostavit ale všichni ostatní, protože pana Semína jsem viděla a těším se na něj. Pana Tomského jsem viděla a těšíme se na něj všichni.
prosím přítomné pány, aby se odebrali ke stolu. Takže znovu, možná, že si budeme všichni jenom tak zpívat, ale tak dobře, ještě to bude jinak. Ale žádnou další báseň leda od Karla Havlíčka Borovského ode mě neuslyšíte. Tak co? Vážení a milí posluchači, jak sami slyšíte, tak došlo k ukončení prvního panelu a bude následovat druhýho vzhledem k tomu, že se pan Petr Žantovský ještě nedostavil. To měl být jeden z dalších panelů. Program měnit, má nastoupit poslední panel, kde má být pan Semín a další aktéři a pan Vidlák samozřejmě. Takže teď se tady pomalinku schází právě ty účastníci druhého panelu, ale je tady taková prodleva menší. Doufejme, že to nebude moc dlouho trvat. Došlo i na básně, jak jste sami slyšeli, Petra Žantovského. A možná, že dojde i na básničky od Karla Havlíčka Borovského. Já tedy doufám, že ne, ale v každém případě se bude pokročovat. Já to nedokážu odhadnout, jak rychle se dají všichni dohromady, protože se čeká na Martina Konvičku, který by tady již měl být, ale zatím ještě zřejmě se nedostavil, asi někde se pozdržel, takže uvidíme, počítám tak za několik minutek, že začne druhý panel následný, který bude určitě také velice zajímavý, to nám garantují všichni aktéři, tak uvidíme, už se to tady pomalinku dává dohromady, já doufám, že to nebude moc dlouho trvat, jinak je tady skutečně poměrně velké obsazení, jak diváky, tak tedy i zajímavými hosty, tedy panelisty. No a teď se to tady trošičku vítá a uvidíme, jak to bude dále, co bude následovat. Tak první panelista již zasedli k mikrofonu, a pan Hampl, který se bude účastnit, vzhledem tomu, že tady ještě není ten Martin Konvička, tak bude pomáhat i u toho druhého panelu. Takže doufejme, že žádný zádrhel nebude a nebudete muset dlouho čekat. Jinak, jak jste slyšeli, byla tady zajímavá debata jak o rozdělení Československa, tak i o dalších záležitostech, jako je školství. Tak a teď už to tady pomalinku se dalo dohromady a začínáme druhou část. Se budeme věnovat dalšímu tématu. Máme tady čtyři nové panelisty. To téma je nazváno třídní konflikt nebo národní sounáležitost. A dovolte mi, abych tedy přivítal tady pana profesora Ivo Budila, který k tomu tématu se velmi často vyjadřuje nejen v takových těch médiích na pomezí alternativy a mainstreamu, jako jsou Parlamentní listy, ale je to člověk, který taky napsal celou řadu knih, které se tomu tématu nějak také toho tématu dotýkají. Takže přivítejme pana profesora Budila. Pak jsem se dozvěděl, že pan poslanec Foldyna nepřijel na motorce, což chápu vzhledem k tomu počasí, ale jinak denní vlk Jaroslav Foldyna, máme den, tak. A pak tu máme Petra Hampla, spoluorganizátora tohoto skvělého jedinečného setkání, a pan doktora Radoslava Štědroně, předsedu strany Státu přímé demokracie, strana práce, ekonom. Tak. A poprosím tedy jako prvního, tu mám napsaného pana profesora Budila. Každý, jestli si dobře pamatuji, máte 5 minut úvodní, tak prosím. Dobrý den, vážení přátelé, děkuji za toto malé pozvání. Já budu velice stručný, protože budu v panelu, tohoto zaměření jsem se dozvěděl včera večer. Pokud jde o třídní konflikt a národní sounáležitost, tak především bych chtěl říci, že já mezi nimi nevidím antagonismus. Nevidím mezi nimi nějakou zásadní neslučitelnost. Když si odmyslíme tento adjektivum, to přídavné jméno třídní, které je přece jenom zatíženo určitými marxistickými, sansimonistickými, utopickými
ideologickými představami a mluvíme čistě o sociálním konfliktu, tak sociální konflikt je běžný, sociální konflikt je normální, sociální konflikt je v zásadě i zdravý pro určitou společenskou fitness. My jsme v zásadě jako druh určitými domestikovanými predátory, jsme zvyklí soutěžit, jsme zvyklí na rivalitu, máme určité zájmy, které se snažíme ve veřejném prostoru prosazovat. Navíc, jak tvrdí třeba Steven Pinker, míra násilí v dějinách v zásadě klesá. Že když, kdo si vypočítal, že kdyby světové konflikty nebo války ve 20. století probíhaly se stejnou brutalitou a nemilosrdností, s jakou mezi sebou bojují třeba archaické kmeny v Amazonii, tak by v nich muselo zahynout 2 miliardy lidí. Čili to, pokud je o sociální třídní konflikt, který samozřejmě nesmí společnost rozvrátit, ale jinak ji dodává určitou přirozenou rezistenci a imunitu vůči vnějším výzvám. Pokud jde o národní sounáležitost, národní společenství, ve 30. letech 19. století německý básník Heinrich Heine, žijící v Paříži v exilu, psal o vlastenectví s určitou nostalgií, s určitou lítostí. Jako o anachronismu, jako o něčem, co ještě zaznívá v románech Waltera Scotta, který je určitým způsobem oživil, ale v zásadě, co neobstojí v moderním světě. Mluvil o smrti národa. Heinrich Heine byl jinak velice bystrý, velice vtipný pozorovatel, ale tady se zásadním způsobem mýlil. Protože v 19. století tady byla nabídka, 19. století bylo intelektuálně velice plodné, a byla tady nabídka různých sugestivních kolektivních identit. Rasa, třída, národ. Načiž se ukázalo, že moderní, svobodné, demokratické instituce se zrodily právě na tomto etnickém národním základě a osvědčily se. Tam, kde se moderní politické instituce neopírají o tento národní etnický základ, tak jsou často dysfunkční, tak nefungují dobře. Příkladem je třeba Afrika. Patriotismus, vlastenectví, navzdory Heinemu obstálo při všech velkých kataklizmatech 20. století, a teď nemyslím pouze války, ale psychologicky zaštítilo jeden z největších procesů v dějinách lidstva, zrod modernity. Vytržení z tradičních sociálních vazeb, industrializaci, urbanizaci, sekularizaci. Čili vyplnilo tu velkou existenciální prázdnotu, která tady zbyla po odchodu tisícileté tradice do 19. století. Čili jako kolektivní identita se osvědčila. Osvědčila se jako nejefektivnější sféra pro pěstování altruismu, solidarity, sounáležitosti, zachování tradičních hodnot. A ta velká rivalita, asertivita, agresivita, globalizace naopak tento úspěch, tuto potřebnost patriotismu přesvědčivě ukázala. Čili v rámci našeho pro naše přežití v dnešním globálním věku musíme se velmi usilovně snažit, aby byl zmíněný omyl Heinricha Heineho trvalý. Děkuji vám. A než předám slovo panu Foldinovi, tak vás chci informovat o jedné dosti důležité věci. Tam u vchodu, kde je kasička na dobrovolné vstupné, tak je taky takový notýsek. A do toho notýsku můžete zapsat svoje jméno a kontakt na sebe v případě, že budete chtít dostávat během roku informace o tom, kdy se bude konat příští setkání, nebo kdy někdo z nás zde přítomných bude pořádat setkání ve své obci, ve svém městě, případně jestli se někdo chcete podílet na organizaci podobných setkání, tak k tomu všemu slouží notýsek, který je tam u vchodu. Takže se tam můžete zapsat, nechat na sebe kontakt a pak budete osloveni, pokud o to budete stát. Tak já prosím teď Jaroslava Foldina. Děkuji a dobrý den ještě jednou
vás, vážené dámy a pánové, milí přátelé, zdravím. Měl trochu trému, když jsem si četl, kam vlastně přijedu, a musím říct, že týden jsem strávil tím, že mě volali různí novináři a vlastně se mě neptali, jestli se rozpadne vláda a jak se bude sestavovat rozpočet, a oni se mě furt dokola ptali, jestli fakt jedu na tohle setkání. Jestli opravdu vystoupím s těma lidma, kteří tady budou, a mně to připadalo divný. A o to divný mi to připadá dneska ještě víc, protože si myslím, že se tady diskutují normální témata, normální věci, a že ve svobodě a v demokracii je naprosto přirozené, že lidé diskutují. Dnes někdo v Praze jde a demonstruje svoji biologickou identitu na ruby, a já tady mluvím s vámi a hovoříme o vlastenectví, o svém přístupu k této věci. A já si myslím, že to je zcela běžné, a nevím, proč by se o to měli zajímat tak negativně všichni ti tazatelé. Vlasa národ jsou v srdci, jsou základní stavební kameny a identita každého člověka. Jde o hodnoty natolik důležité, že naši předkové neváhali prolévat za ně krev. Domníváme se snad, že by lidé prolévali krev za něco, co neexistuje. To přeci není pravda. Existuje vlasta národ a je to strašně důležité. Je to součást zdravého rozumu. Kdepak možná by dneska ti genderově vyvážení myslitelé, kteří hovoří o všem možném, čemu vlastně celá řada z nás ani nerozumí. Ono totiž nejde čemu rozumět. Kde by byli, kdyby neexistoval ten stát, ten národ a ta vlast? Kde by byli? Za koho by vlastně mluvili? A oni vlastně, jediný rozdíl mezi nimi a námi je v tom, že celá řada z nich sedí v neziskových organizacích placených ze státních peněz a zdaní těch dělníků, zaměstnanců, podnikatelů. A nikdo se nás neptal, na co to chceme. To je ten velký problém. Těch 13-14 miliard, které se přerozdělí na neziskový sektor, a velká nemalá část jde na ten sektor, který vytváří tu hybridní politiku, která potom narušuje ten standardní proces politiky. A ty politické strany se přizpůsobují tomu prostředí, takže jim vlastně přestáváme rozumět. Přestávají reprezentovat svého původního voliče. A najednou se rodí nové hnutí a jsme z toho překvapení. A moc pirátů tady nevidím, tak je to dobrý. Takže se rodili ty piráti, to je prostě. Vlast a vlastenectví jsou mnohými zpochybňováni či dokonce napadány. Vlastencům se dneska říká nacionalisti, náckové, xenofobové, islamofobové, já nevím čeho všeho fobové. To je prostě cesta do pekel, která má své konflikty. Ty konflikty často jsou velmi umělé, už to tady zaznělo. Tady přeci nikdo není aktivní, aby těm lidem, kteří mají úplně jiný názor, bránil fyzicky. My se chceme důstojně bavit o tom, zdali ta hodnota, o které oni hovoří, je opravdu vůbec hodnotou, a zdali ty naše hodnoty, na nichž ta společnost stojí, mají být zohledněny v té politice. A když nejsou, my je musíme prosadit. My přeci nemůžeme být tou slepou ovcí, kterou oni ovládají. My se musíme k tomu postavit angažovaně a jít a hledat v tom procesu politickém ty lidi, kteří reprezentují náš pohled na tu věc. To si myslím, že je strašně důležité. Když se někdo ptal televize tady, teď myslím česká, co si od toho slibuju. No, je tu diskuzi tady od toho. Já nemyslím, že my tady změníme a nastolíme nový systém, ale jsme součástí toho svobodného demokratického systému a nenechme si upírat, nebuďme smutní z toho, že kohokoliv tady označkují, onálepkují, vyfotografují a řeknou, že je něco jiného. Často jsou to oni především, že jsou něco jiného, něco mimo kulturu. Jestliže někdo vytváří multikulturální dojem s naprosto odlišnou kulturou a snaží se něco, co skřížit nejde, vytváří ten konflikt. To my přeci nechceme. My respektujeme, že existují jiné kultury, jiné náboženství, co je dobré pro Čechy, Polák pro Poláky, Maďar a tak dále. A tak se to.
své a svoje nedáme. Na tom přeci není nic antagonního, za co bychom se měli stydět. A to jsem, to je v zásadě jenom to, toto jsem chtěl říct, nic jiného mě nenapadlo. Jsem přesvědčen, že vedle sebe můžou žít rozdílné kulturní společenství, ale nemohou žít v rámci sebe jeden druhého. To je prostě problém. A to vytváří ten konflikt. A ten, kdo se to snaží prosadit, bez ohledu na to, co si myslí jeho občané, ten problém dělá. Jestliže někdo kandiduje v Afghánistánu a dělá všechno pro Afgánce, někdo v Sýrii, tak dělá pro Syřany. Já kandiduju v České republice a budu dělat všechno pro vás, pro české občany. Díky. Já moc děkuji panu poslanci Foldynovi, děkuji i za jeho statečnost, za to, že tu zmínil tu šikanu, kterou podstupujeme, to kádrování, které se šíří opravdu jako mor. Já jsem vás, já vy už to teď dobře sami slyšíte, to troubení před chvíli jsem si myslel, jestli to není nějaká místní svatba. Ale svatba to opravdu není, protože ti, kteří teď tady kolem nás pochodují, ti se nežení a nevdávají. A i když někteří tvrdí, že by rádi, tak to prostě není možné. Takže místní duhový pochod, který nesnese myšlenku, že by se taky mohl sejít někdo jiný než oni. A kdykoliv jsme se třeba, teď mluvím za akci Dost, pokoušeli uspořádat v Praze během Prague Pride nějaké setkání, tak jsme byli obviňováni z toho, že narušujeme pokojné shromáždění. A teď vidíme, jaká je skutečná tvář té duhy, to volání po svobodě, která ničí svobodu. Já teď poprosím Petra Hampla, aby se ujal slova, nenechme se ničem vyprovokovat a prosím tedy, aby Petra, aby se ujal slova. A ne, zvát je určitě nebudeme, ale pokud by ten jejich protest překonal decibely ten náš, tak se asi obrátíme na policii České republiky, ale to ne, já když tak nechám samozřejmě na pořadatelích tohoto setkání. Já vás poprosím, když tak zůstaňte na místě, budeme se věnovat svému vlastnímu programu a tuto záležitost s těmi provokatéry, s těmi narušiteli našeho setkání přenecháme organizátorům, případně policii. Takže já prosím Petra, aby se ujel slovo. Takže dámy a pánové, děkuji, já se pokusím mluvit trochu nahlas, aby jste všichni slyšeli. Já jsem teď v poslední době četl a čtu hodně knih, které se zabývají diskuzí, která byla vedena ve Spojených státech amerických po roce 1783, kdy Američané vyhrali válku o nezávislost, tedy v podstatě revoluci proti anglickému králi, a kdy přemýšleli o tom, jak vybudovat společnost, kde bude fungovat skutečná rovnost a skutečná svoboda. To znamená, že žádný člověk nebude schopen získat politickou moc nad jiným člověkem a žádný člověk nebude schopen získat ekonomickou moc nad jiným člověkem. To byl ten ideál, o kterém přemýšleli, jak mít takovou společnost a hlavně jak takovou společnost udržet. A ono, když ty jejich diskuze čtete a čtete ty různé poznámky, tak si v něčem všimnete, že to je až překvapivě podobné starému marxismu. Myslím v tom smyslu, s jakou skepcí se dívali na tu evropskou společnost 19. století, na tu kombinaci konzervativních monarchií a na ten, řekněme, raný kapitalismus. Opravdu ta kritika je až překvapivě podobná. A já jsem shodou okolností před pár měsíci na svůj profil a potom do pravého prostoru překopíroval několik odstavců z americké deklarace nezávislosti a někteří čtenáři mi tam psali, že to je komunistický text, takže tam svým způsobem něco je. Ale vidíte veliký rozdíl tam, kde se hledají ne ta kritika, ale tam, kde se hledá, jak to napravit, ta řešení. Tam najednou ti Američané se dívají úplně opačným způsobem, než se dívali marxisté. A myslím, že to je samozřejmě částečně proto,
že vycházeli z nějakých jiných filozofických východisek, ale také proto, že oni si uměli představit trochu svobodný život. Zatímco ten Karel Marx, který žil v té Evropě, která vypadala tehdy, jak vypadala, tak prostě tu představu nemohl mít. Nicméně v tom všem, co tehdy zaznělo, jsem si vypíchl jednu větu, která se v různých formách opakuje. A ta věta zní takhle. Republikánský režim, tedy dnešními slovy demokratický režim, republikánský režim může fungovat pouze tehdy, pokud ti, kdo vládnou, jsou oddáni ochraně životního stylu většiny. Demokracie může fungovat pouze tehdy, jestliže ti, kdo vládnou, jsou oddáni, jsou odhodláni chránit životní styl většiny. To znamená, jestliže se dneska někdo směje prezidentovi, že pije slivovici a jí chleba se sádlem, tak upozorňuji na to, demokracie závislá na tom, že ti, kdo budou vládnout, budou pokládat za svoji povinnost chránit životní styl těch, kdo pije slivovici a jedí chleba se sádlem. Pokud tohle není, tak fakticky ten režim přestává být, jak by se oni by řekli, republikánským, dneska bychom řekli demokratickým, a dostáváme se do jakéhosi prostoru někde mezi revolucí a tyranií. A konec konců nechceme ani jedno. Nechceme ani revoluci, ani tyranii. A já to říkám proto, že dnes je tady, vlastně žijeme v režimu, kde ti, kdo drží politickou a finanční moc, nejde, že nejsou odhodováni chránit životní styl většiny. Oni jsou odhodováni ho zničit. Cítí se povolání je převychovat, případně nahradit. Což se týká toho, že sem vozí ty masy imigrantů, týká se toho, že financují a podporují takovéhle, já nevím, jak to nazvat, a týká se to řady dalších oblastí. A my také vidíme, že společnost přestává fungovat, že taková ta základní společenská smlouva, která ty nahoře a ty dole váže navzájem k sobě, že začíná tak jakoby vysychat, že je slabší a slabší, vytrácí se slušnost, vytrácí se ochota dodržovat pravidla. Dokonce dneska je tady, myslím, pan Jakl, ten by to mohl potvrdit, i mnozí další, ztrácí se ochota jednat násilně. Možná, že někdo z vás, kdyby sám potkal tuhletu partu, že by se nechovali tak jenom, že by křičeli a že by se přišli k nějakému brutálnímu násilí. Protože to jsou prostě lidé, kteří to nějak mají v sobě. Nebo prostě jsou k tomu vedeni. A ta otázka samozřejmě je, kudy z toho ven, když mluvíme o současném sociálním konfliktu, tak si můžeme všimnout, že pohled na ten konflikt je z obou stran trochu jiný. A sice obě strany jsou tak docela naštvané, obě strany jsou víc a víc napruzené, ale ti, kdo jsou dole, ti jsou v zásadě smíření s tím, že ti nahoře jsou bohatší, že ti nahoře trochu žijí na jejich úkor, že jejich životní šance jsou větší. Prostě člověk se tím povzdechne, ale všichni nějak žijí. Ale očekávají, že na oplátku se jim dostane určité základní ochrany a určité základní stability. A to je přesně to, co není. Viktorko? Vidíte, že nikoho nepřeruším. Ne? Posluchači, já jsem se začátku pořadu upozorňovala na to, že může být tato akce narušená. Samozřejmě, že je, protože anarchisté z řad smíškařů prostě nesmí. A hlavně takže tady já bych byla, já jsem se to snažila bývalého vedení této obce. Já ještě potom zopakuji, kdo to byl a kdo se teda podílel na tom narušení, které jste mohli sledovat. Ale budeme poslouchat dál. Oni se nepůjdou, podle mě. Ale nabídnout, doporučovala bych nabídnout. Tak s vaším svolením. Tak je tato akce přerušená vzhledem k tomu, že tady bude o pokus pozvat ty anarchisty sem, aby se účastnili tohoto pokojného mítinku. Já tady se domnívám, že je to naivní, protože tito lidé prostě nemají zájem diskutovat a nehledě na to, že tady právě začalo docela pršet, tak uvidíme, jak se potom bude všechno vyvíjet. Je to docela takové dobrodružné, protože uvidíme, jak se to všechno vyvine. Je
teď se tam část účastníků této panelové diskuze a tohoto dne přesunula plotu, za kterým stojí právě ti anarchisté, které jsem zmiňovala, a snaží se s nima nějak domluvit, ale domluvejte se s anarchisty, že to je docela takové zajímavé. Takže teď budeme pokračovat. Já jsem vás chtěl informovat jenom o tom, že už je na cestě policie České republiky, takže my sice tady máme vlastní národní domobranu a s národní domobranou si určitě vystačíme, ale dokud tento stát nás ještě nekriminalizuje, tak je správné obracet se také na jeho instituce. Takže policie by tady měla být každou chvíli a myslím, že asi skoro zbytečné, ale přeci jenom ještě jednou udržme, pokud možno, svoje emoce co nejvíc na úzdě, aby to nemohlo být jednou zneužito proti nám. Takže slyšeli jste, policie tady má být každou chvilku a samozřejmě, že anarchisté se chovají násilně a dochází tam u toho plotu, jak jsem o tom mluvila, k výměně názorů, ale je to takové malé zdržení, než se bude pokračovat. A já doufám, že i počasí se umoudří. Řešení pozvat sem policie je dle mého názoru naprosto správné a jediné, které se má takhle podniknout, aby se narušitelé tak si byli uspokojeni a odešli. Já teď volám do Kladna, do studia Kladna. A ano, slyšíme Martina, se. Můžeš, dej tam prosím pár písniček. Já se ozvu, jakmile tato situace bude vyřešena. Ano. Ještě volám jednou. Takže dáme si to. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Výborně. Výborně. Takže my si Martinku, dáme pár písniček. A pět minut, myslím. Pět minut si dáme teď přestávku, než se vyřeší situace s anarchisty a pak budeme pokračovat. Výborně. Takže my si dáme teďka písničku. Tak zatím. Pár písniček. Děkuju a zatím se s vámi loučím. Takže zatím ahoj. Tak, a my si dáme něco od skupiny Ortel. Slyšíme se, Svobodné rádio. Ano. Vážení posluchači, budeme pokračovat. Mluvíte, že pan profesor Štědroň. Já už se s ním nemluvím. S anarchisty je vyřešená. Takže pokračujeme. Já vám řeknu to řešení, ale mám jenom pár minut, takže věřím, že budu dotaz, abych to mohl vysvětlit, protože všechno je na papíře. Všechno je na stránkách naší strany, je tam čtení a poslouchání asi na 30 hodin. To tady dneska nezvládneme. Tím řešením je, ale pominul jsem ještě samozřejmě skvělou řeč pana profesora Budila a také pana poslance Faldiny. Přál bych té straně, která pro mě je dneska nepřijatelná, aby měla takového předsedu a ne ty lidi, co tam máte dneska. Takže to řešení, které je a potom měřím na otázky. Tím řešením je, takové souvědí jste ještě neslyšeli, a já ho zopakuju, tím řešením je nová ústava České republiky přijata po dvouleté celonárodní diskuzí ve veřejnoprávních sdělovacích prostředcích, po dvouleté připravit definitivní text a po té dvouleté celonárodní diskuzi schválit si novou ústavu v referendu. Pozor! V mé knižce Svrchovaný stát a veřejné zdroje, kterou mi Ostravská univerzita vydala v roce 2013, mám tady jeden výtisk, tak potom mohu zájem si dát, jinak je na internetu. To je teoretický podklad pro to, že jsme nakonec s kolektivem několika lidí sestavili asi před dvěma, třema lety už ten návrh. My máme na stole návrh zadání nové české ústavy určený k té dvouleté celonárodní diskusi, aby po té dvouleté celonárodní diskusi byl definitivní text přijatý v referendu. A tam se řeší, představte si, všechno, co tady ti lidé říkali. Domobrana, kult vzdělání, skutečného vzdělání, aby ti děcka nevypadaly tak, jak dneska vypadají. My, když jsme vylezli po maturitě, tak jsme byli nabouchaní vědomostma. Dneska, co oni umí, to je katastrofa. Já se nedomluvím se svojí dcerou.
Takže to všechno se tam řeší samozřejmě. Národ, český stát, jeho svrchovanost, to, že my budeme rozhodovat, jestli budeme přijímat nějakou měnu, nebudeme. Nebo naše vojska budou jezdit po světě a tam kosí napadat nebo chránit. To všechno už v tom textu 53 stránkovém, 248 článků je určeno k diskusi. Samozřejmě povinná vojenská docházka. Jistě víte, že v občanském zákoníku není definice rodiny, natož tak v ústavě. U nás není definice rodiny a ta samozřejmě musí být v ústavě. To je ta společenská smlouva. Ústava, kterou si přijme lid, kterou vyřešíme samozřejmě i to Československo možná, nebo ho nevyřešíme, ale musí to jít od těch 8 milionů 300 tisíc voličů. Ne od 200 lidí, nebo 2 lidí, nebo 20 lidí. To musí stanovit, to je ta přímá demokracie, 8 milionů 300 tisíc voličů, což je počet voličů v České republice. 8 milionů 300 tisíc. A my musíme rozhodovat, co budeme dělat na nové. Nikde jinde, v žádné Moskvě, Bruselu, Novém Yorku, Washingtonu, Paříži, nebo doporučuji koupit si posledního Playboye. Tam je citát od Pia II., papeže Pia II. Když to řekne Štědroň, že se v parlamentu nerozhoduje, nikdo tomu nevěří. Když to řekne Karel Gott, tak oni prostě někteří novináři, co si špitají na nesmysly. Ale Pius II. Řekl o válkách, základních věcech, zákonech, se rozhoduje v domě bankéřově. A toto nesmí být. Ale ono to musí být, i když si to nadefinujeme, ne nějaké politické strany, nějaký Štědroň, nějaká firma, klán nebo rodina, ne, 8 milionů 300 tisíc voličů. To je to řešení naprosto špatné situace po 30 letech od listopadu 89 českého státu. Nová ústava, ne změny, žádné změny, nová ústava, sakundás. A my si řekneme, co tam bude. Tam je asi 50 až 80 věcí, které si musíme definovat. Od rodiny až po náš vztah k NATO nebo Evropské unie. Ale to teďka mě se krátí vteřiny. Jo. Takže to tam všechno je 53 stran, 248 článků. To je to řešení, které nabízíme. Já jsem s tím pětkrát už kandidoval vlastně do Senátu neúspěšně, protože já mám samozřejmě prázdné kapse, jo, takže já se tam nedostanu nikdy. Ale to je můj úkol, jak tady bylo někdy řečeno, co pro to děláte. To je můj úkol. Jako dosáhnout toho, aby nás bylo v parlamentu víc, nebo tam nikdo. S tímto programem a pak nová ústava, kterou si my přijmeme, i za účastí těchto voličů, bude platit. A jak vyřešíme islám, nebo nevyřešíme, to bude úkol 8 milionů 300 tisíc voličů. Ale v žádném případě nějakého Londýna, Paříže, Bruselu, nebo Moskvy, nebo Nového Yorku. Ale nás 8 milionů 300 tisíc voličů. To je to řešení, které nabízíme v těch vteřinách, které jsem dostal. Děkuji. Nyní máme čas na debatu a já jenom poprosím paní Hradskou, aby hlídala čas, já teď nikde nevidím. Jo, no dobrý, jo, tak máme, kolik máme času? Bez vás, skvělý, úžasný, takže tady vidím první ruku, pojďte. A zase poprosím, do minuty, jasný dotaz nebo jasná poznámka, žádné koreferát. Vážení přátelé, děkuju, že tu můžu být mezi váma, děkuju přednášejícím a můžu říct, že k tomu není co dodat. Tady opravdu bylo v podstatě řečeno vše. Snad jenom na doplnění, a to bylo, myslím, v tom prospektu, že se jedná mimo jiný o genocidu bílého muže. Jo, měl bych říct bílého člověka, ale ono jde opravdu hlavně o toho muže s těma ženama, oni už si poradějí, že? A v souvislosti s tím, a jenom jako zastřešující pojem, všichni měli bezvadný nápady, bezvadný plán, jak to udělat. Jenom takový zastřešující pojem a ani ho nechci, jak bych to řekl, prosadit. Já jenom bych ho rád dal k diskuzi. Slovanství. Přeci bílýho člověka nezničej, když vstaneme my chlapy Slovanama, jo? Když navážeme na tu tradici, na tu minulost, teď naši předkové, jak tady byla
jak paní Lenka říkala, naši předkové jsou naši bozy. Ty nás sem poslali a my máme toho tolik vracet. A tu zemi řídit, udržet. A to bychom my Slované, zejména my chlapi, pro ty naše slovanské ženy, přeci měli nějakým způsobem zajistit. Tak jenom opravdu takový téma. Děkuji a pěkný den. Tak prosím, ano, další ruka. Jo, aha, pardon, tak se omlouvám. Tak pojďte, tak dáma má přednost. Vidím vás a pak pan Mandas, jo? Tak takhle v tomhle pořadí. Dobrý den vám všem. Já se chci zeptat vás, který tak pěkně mluvil. Tohle, co jste říkal, tady. Tak není řešení, je to přece zbožný přání a nějaká představa, ale řekněte nám, jak to udělat. Přece tohle to je vize, kterou tady máme, tuším, že všichni, ale jak s tím, to jste neřekl. Tak jestli tohle můžete nastínit, praktické kroky, protože jak nezačnete prvním, neuděláte ani k té ústavě. Přátelé, máme 5 minut na tento panel ještě, takže já vás taky poprosím o co největší stručnost. Já dělám, co můžu, mám svoji stranu, můžete si ji všichni najít, podle mého jména jmenuji se Radoslav Štědroň, 5krát jsem kandidoval do Senátu, do všech ostatních voleb, samozřejmě teďka v rámci Aliance národních sil i do Evropského parlamentu, jak to dopadlo, víte. Takže musíme se dostat do parlamentu, a parlament má potom páku, když tam ne, že tam budeme 2 nebo 3, ale když nás tam bude víc, abychom skutečně tuto dvouletou celou národní diskusi vyvolali. Ale to, vy jste tady naznačila, že to všichni víme. Ne! Víte, já mluvím, dvouhodinové relace jsou ve slobodnom vysílači Banská Bystrica a svobodný vysílač Kadaň. A vysvětlují tedy ten problém společenské smlouvy, který tady dvakrát už padl, mimo mě samozřejmě, že to je ta ústava. Ale to není pořád pochopeno, že to je v té ústavě. Ta ústava, která byla bez diskuse na podzim roku 92, 18-19 prosinec České národě schválila, nevím, jestli pan Bašta pro to hlasoval, tak samozřejmě to je ta příčina. To je ta příčina, že tady je prostě něco všechno možné a něco je nemožné. Že národní hospodářství není definováno, že my prostě budeme dále dovážet jabka z Chile, jestli víte všichni, kde je Chile, nebo cukr z Malawi. To je prostě do budoucna nepřijatelné a ve švýcarské ústavě máme základní potraviny, si zajistíme sami. To jsou všechno ty úkoly, které v té ústavě nové musí být. Pokud tam nebudou, tak ještě. Pokud tam nebudou, tak to bude prostě tak, jak je to teď. A tak, jak je to teď, je to neudržitelné zachování českého národa a českého státu. Takže děkuji. My se musíme dostat do parlamentu. My se nedostaneme, bude to tak, děkuji, jak je to děkuji. Teď. Já teď, protože opravdu čas nás tlačí, tady pojďte, prosím vás, zase, co nejstručně. Já jsem radši přišel hned. Jo, pardon, abych byl v záběru, dobře. Takže, protože nejsou žádný řečník, nejsou zvyklý řečnovat, tak jsem si to napsal. Vážení kolegové vlastenci, ohrožení existence vlasti je dostatečně silným důvodem k tomu, aby se za účelem jeho odstranění spojili i za normálních okolností nespojitelní, aby k tomu účelu společně definovali, v čem ohrožení spočívá, informovali o něm lid, vytvořili odbojovou organizační strukturu, nalezli nástroje a způsob odboje a získali lid a odboje by mělo být prvotním předmětem zájmu našeho snažení. Další navazující krok by měl spočívat asi pohybovat na to, protože si můžeme jako se kalorali, že se zajímá, že je jedno z něj, naší výzvu do dalších také všim předkuři, naším úkolem, abychom si prosili a přijeli pokud se vytře, protože je hodně smyšný proces, a odmět tady bojí asi všemecký smyšný. Nastala má chvíle, to je chvíle změny. Já děkuji všem panelistům za vás, za všechny. A tentokrát a strašně moc děkuju kolegovi Semínovi, protože nebyla to nečekaná moderace a ještě k tomu narušení. Ale myslím, že
Slyšíme se, to v pořádku. Výborně, tak já vám předám teďka Vlemír, který vám bude tady povídat něco o tom, co se vlastně tady přihodilo. To, co my lidi vydáváme na těch Prague Pridech. Přišli sem místní příznivci duhové komunity s megafonem a snažili se narušit tuto povolenou akci. Protože si nemohli dovolit jít na soukromý pozemek, navíc bylo hlídán vchod do soukromého pozemku zemskou domobranou pod velením našeho hosta Aleše Přichystala, tak si stoupili za plot, měli megafony a začali to narušovat. A teď si představte, že oni tam řekli, že jsou proti násilí. A když tam přišli lidé z této akce, tak oni je fyzicky napadli. Škoda, že tam, já nevím, jestli to televize Raptor natočila, ale já jsem u toho byl. Oni řekli těm klukům a holkám, aby se sebrali a šli pryč, že je nechceme poslouchat. A oni se na něj vrhli. Takže tady vidíme, jaká úroveň je mezi lidmi, kteří propagují Prague Pride a duhové pochody. A největší tragédií pro mě bylo, že tam byli i manželé s malým dětskem. Tak jestliže takhle budou od mládí vychovávat v tomto smyslu naši budoucí generaci, tak to s námi bude vypadat opravdu špatně. A proto musíme všichni my, kteří chceme, abychom v této zemi žili tak, jako jsme tady žili, tak musíme působit na své děti, vnuky a říkat jim, vysvětlovat jim neskutečně dlouho, co se má dělat, jak se mají chovat, jak mají se učit. Protože ve škole nic naučí, tak by se měli vzdělávat doma z knih. A potom by tito lidé, kteří jsou pod duhovou vlajkou, neměli šanci, protože by ztratili příliv mladých. To je asi tak všechno. Naštěstí teda pořadatelé zavolali policii České republiky, která je odsud vykázala samozřejmě, protože to bylo narušení řádně povolené akce a navíc tam byla snaha o vniknutí na soukromý pozemek, což je trestný čin. Takže to je ode mě všechno, předávám zase slovo Soně. Já děkuji, Vladimíre, a jenom chci podotknout, že trošku se to tady zadrhává, protože se nedostavili někteří aktéři, kteří měli být už v té druhé panelové diskuzi, konkrétně Petr Žantovský nedorazil, zatím ani Martin Konvička tady není, takže trošku tady budou nějaké změny, aspoň jestli se to podaří. Vážení a milí posluchači a Martine, jestli mě slyšíš, já teď mám takový návrh, přerušit tento přenos na 5 minut nebo do té doby, než se to tady organizačně zvládne. Já se ozvu samozřejmě, než se to zvládne a než bude moci další panel pokračovat. Takže ono to bude tak 5 minut, domnívám se, trvat. Už vidím teďka, že tady někteří přicházejí, ale je otázka, jestli to dají. Navrhuji 5 minut. Martine, slyšíš? Dobře, slyšíme se, ano. Není problém. Výborně. Já bych 5 minut dala takový vstup hudební a po 5 minutách budeme pokračovat. Jo, děkuji. Výborně. Takže my si teďka dáme přestávku a uvidíme, jak se celá situace vyvine, jak to bude nadále pokračovat. Co se týče toho přenosu, tak některé ty pasáže v záznamu budou vystřiženy tam, kde nebylo něco rozumět, takže to trošičku doupravíme, nicméně všechno podstatné zůstane samozřejmě v záznamu, tak jak bylo řečeno. Takže my si dáme teďka písničku. Takže my tu máme hovor, já to zvednu a tak, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak další panel je připravený. Pan Bydlák se už ujal slova.
Takže já vás nechám poslouchat, až se vám nebudeme počkání. Pokračujeme. Oni pohrdají vlastně těmi pojmy, jako je vlastenectví, oni pohrdají pojmy, jako je čeství, oni se vidí spíš jako Evropané nebo globalisté. A já bych se chtěl tady vlastně hostů zeptat na to, jak vlastně oni tohleto téma chápou, to vlastenectví. Jestli je to něco, co je daného, co je, řekněme, geneticky vlastní lidem, nebo nějak, že to mají prostě zakódováno, nebo jestli je to otázka třeba etiky a toho vlastně, jaký je momentální vývoj té země. Já to třeba mám tak, že jsem se o to nikdy příliš nezajímal, nikdy jsem to nějak neřešil, když ta doba byla klidná, ale samozřejmě musel jsem si nějaké otázky začít klást a je to téma, které mě velmi zajímá. Takže spíš si myslím, že u mě to bylo dané tím, co se s tím naším národem uvnitř Evropy děje, a chtěl bych se zeptat, jak to vidí ostatní. Takže začne pan Tomský. Já čekám, že budu chytrý po tom, co oni budou mluvit, a pak je krásně setřu a doplním případně. No, ta věc je celkem jednoduchá. Člověk patří k savcům, kteří jsou stádní, jak známo, kteří vytvářejí skupinu nějakou. Němci rozlišují mezi společností a společenstvím. A to společenství se musí opírat, protože je širší, než je kmen nebo rodina, musí se opírat o nějakou, řekněme, mytologii pozitivního smyslu. Nějaký kult, případně náboženství. A nebo přinejmenším tedy o svou nějak chápanou národnost. Je to věc naprosto přirozená, jinak bychom všichni žili v nějakých malých, kmenových, chaotických, anarchických kmenech a společnosti, která by prostě nemohla fungovat. Čili pro fungování širší společnosti musíme mít nějakou vazbu, nějaké souručenství, které umožňuje civilizační způsob života. Všimněte si, že až na tu naši nešťastnou Evropskou unii a její tlaky proti národním státům, všechny země mají národní stát na světě. Po roce 45 všude vznikly národní státy a přes snahy Evropské unie přinutit jihoameričané, kteří mají společnou španělštinu mimo Brazílii, aby si vytvořili stát, tak se nic takového nepovedlo, pochopitelně. A k ničemu takovému nikdy nedojde. Čili je to něco nanejvýš přirozené a od 30 leté války, od Veselského míru máme, od roku 1648, máme národní státy, které jsou něčím jako taková široká, řekněme, náboženská obec, ale v sekulárním slova smyslu. Je to společenství, které našinců, je to společenství kolonistů, protože se usadili a mají tedy svaté hranice, kde domov můj, a v těchto hranicích může fungovat to nejcennější, co v každé společnosti funguje, a to je vzájemná důvěra vůči cizím lidem. Děkuji. Pan Konvička, to je osoba, která, řekněme, vstoupila do těchto bouřlivých vod jako jeden z prvních. To není vůbec pravda. No, když vy jste to vzal tak trošku od podlahy, to znamená, dostal jste se na všechny blacklisty, na které se dostal lze, protože jste, řekněme, zaujal občas drsnější stanovisko a pak už jste v té škatulce byl. Myslíte si, že to bylo, kdybyste to vzal zpětně, že to bylo takhle jako správně, nebo byste dneska s tím, co vás potkalo, volil třeba nějaká jemnější slova, nebo k tomu přistoupil jinak? To mě třeba zajímá. Jo, to je dobře, že se ptáte, já jsem teda chtěl mluvit o tom vlastenectví a té morálce, ale když mi dáváte takový dotaz na tělo, já jsem volil tam nejjemnější slova. Jo? Pozor, přátelé, teď naprosto vážně. Když si přečtete můj úplně první blog, který je samozřejmě smazán a museli byste ho hledat někde prostě v elektronickém pekle nebo nebi, tak se jmenoval Je odmítání islámu rasistické s otazníkem a říkal, že není. Jo? A v podstatě celou dobu, než jsem se teda stal tím slavným, tak celou dobu jsem psal o tom, že
vlastně tady je nebezpečí, nebezpečná ideologie nebo expanze. Teď nevím, jo, dobrý, to byla jenom moje chyba. A my se jí musíme stavět nebo postavit kvůli svobodě. A to prosím vás pěkně mimo jiné, a o tom jsem taky psal a mluvil tolikrát, až mě to přestalo bavit, tak mimo jiné kvůli svobodě těch pošuků, co teď poskakují a exibují po Praze. Protože, a vezmu to opravdu od podlahy a řeknu to takhle. Konzervativní sedlák tady z Příčov, který je věrný své ženě, řádně vychovává své děti, chodí do práce a v neděli do kostela, by měl s islámskou Evropou menší problém, než řekněme velkoměstský liberál. Velkoměstský liberál je ta ohrožená skupina a já jsem chtěl chránit ty velkoměstské liberály, protože prostě nejsem konzervativní sedlák z Příčov, jako koukněte se na mě, jo. A no ale hol se nepodařilo, že ono se to stává, mytologie je toho plná těch příkladů, že jak si adresář nepochopí toho posla a snaží se ho umlčet. A to, co potom na mě jako bylo taženo, podívejte se, za prvé 3 roky policejního vyšetřování nic nedokázali, takže jako tady jsme prostě jako ve fázi nedostatku důkazů už mnoho let. A za druhé, i kdyby byli bývali dokázali, tak to je to, co naše média dělají, jo? Že známe to všichni, jak tady sedíme, myslím, že si prostě vyberou nějakou partikularitu, co já vím, Semín nedal večer nažrat svému psovi, takže tady psa, jako jo, a na té partikularitě se toho člověka snaží prostě utahat a na tuhle hru já jsem jim prostě odmítl přistoupit a nevím, proč. Jako, jakmile budeme médiím na tuhle hru přistupovat, tak nás mají v tom koutě, mají nás na těch lopatkách a jsme ztraceni. Tak. A ještě jestli byste teda... Tomu vlastenectví, morálce a biologii. To je těžká otázka samozřejmě. Ale já zkusím upozornit na 2 věci. První bude, že velmi často my vnímáme jakýsi rozpor mezi, už od dob Darwina, že jo, byla taková ta představa, že příroda je ta krutá, krvavá, případně sexuální a nemorální, nespoutaná, kdežto existuje nějaká morálka, ať už náboženského původu, nebo prostě tradičního původu, nebo možná i racionálního původu, že se na ně lidé nějak dohodli. A ta má za úkol tu, řekněme, masitou a krevnatou biologii nějakým způsobem krotit a držet v koutě. Že? Ale ono to není tak úplně jednoduché, protože všechny morální... Ty známé morální systémy, které máme v hlavě, se v podstatě biologicky dají nějakým způsobem vysvětlit a interpretovat. Začnu židovstvím, samozřejmě, protože chci mluvit o těch, které dobře známe. A to byla jednoznačně morálka, taková ta in-group, out-group. Prostě budeme se k sobě chovat my dobře, kteří jsme z toho rodu Abrahamova a těm filištinům, těm seberem tu zemi a prostě nějak se s nima porovnáme. Křesťanství bylo v zásadě o tom, že zrušilo to rozdělení na my a oni. Že všichni bychom se k sobě měli chovat správně, aby ta společnost fungovala. A zase to má historickou interpretaci, bylo to v univerzalistické římské říši, ale i interpretaci, řekněme, biologickou, protože, a to je známá věc, po přijetí křesťanství v římské říši přestal klesat počet obyvatel. Lidé zase začali mít děti kolem toho 5. století. No a tak tady máme, když jsme u těch Abrahamovců, takzvaných morálku islámskou, že jo? A ta v podstatě vrací to židovské my a oni. Ale už nikoliv na základě nějakého společného rodu, společné krve, společných tradic, ale na základě jakési, dá se říct, smlouvy toho muslima s umou, s ostatními muslimy. A ta smlouva v podstatě říká, za to, že se ve všem podřídíš, tak budeš mít výhody nad těmi, kdo se nepodřídí. A to je samozřejmě velice efektivní, co se týče toho biologického výsledku, protože v opravdové evoluční biologii se hraje prosím vás pěkně na jednu jedinou věc. A to je počet potomků, kteří budou zase mít své potomky. Takže pan kolega Semín je biologicky na tom prostě lépe, než tatínek jedináška konvička. Tak to prostě jako je. A já bych jenom počkejte, dodal... ale já se už k tomuto. Takže jenže
A ono je čistě biologicky nebo sociálně známo, že společnosti, které nějakou takovou, řekněme, přísnou reprodukční morálku mají, Židé, praví křesťané, muslimové, tak opravdu jsou reprodukčně úspěšnější než společenství, které tu morálku nemají. Biologicky, prostě tvrdě biologicky, ten islámský šílený systém funguje. To je třeba si uvědomit. Ale druhá věc, jestli to je správné, jestli je jediným účelem morálky udržovat teda tu společnost v nějakém permanentním množení a expanzi. Že jo? A my cítíme, že ne. A to druhé, na co bych vás chtěl upozornit, je, že oni samozřejmě i mnozí biologové se zabývali tím, co ta morálka, jak bychom na tom byli bez zákonu a bez Bohu a bez abrahamovských knih a podobně. A o tom prosím vás pěkně je celá hromada literatury. Já jednu tu knihu už před 20 lety přeložil Matt Ridley, Původ cnosti, už je to 20 let staré, ale od té doby je mnoho další literatury. A ono je zajímavé, že mnozí sociologové, biologové naprosto nenábožensky orientovaní dokázali tu morálku v lidských společenstvích najít. Ono se totiž paradoxně i čistě biologicky vyplatí, když se k sobě ten stádní primát, jak říkal pan kolega, chová relativně slušně. Nemusí být světec, jo? My tady nejsme světci, ale všimněte si, že ještě nikdo nikomu neukradl peněženku nebo nevypil pivo. Jo? Prostě relativně slušně se k sobě chováme a to ani tak nemusí být, že by to bylo od Boha a podobně, ale třeba celá obrovská škola vědecká zvaná teorie her ukazuje, že prostě chovat se k sobě do určité míry slušně je výhodné. Prostě nemusíte tu peněženku si pořád hlídat, když jste slušný na ostatní. Čo? Je to výhodné, ale neuvěřitelně křehké. Protože kdyby tady do našeho společenství relativně solidních gentlemanů a dám přišel jeden hajzlík, teď, kdyby tady byl, tak už těch peněženek má 20. A my nejsme schopni se tomu bránit, protože to netušíme, nepředpokládáme. A v podstatě evropská holubičí společnost, velmi morální, jak asi postkřesťanská, postabrahamovská, je právě neuvěřitelně bezbraná vůči těmhletěm cheaters, podvodníkům, pakliže oni nemají vůbec žádné skrupule. Pokud by ten zloděj peněženek měl trošku slušnost, tak nám těch 20 nevezme. Když by tady přišel totální psychopat, tak prostě nám sebere všechny peněženky a my ani nemrkneme. A v podstatě islámská expanze je tohle. Používání absolutně bezskrupulózních metod vůči holubičí společnosti. A to je vše. Já bych ještě tady jenom dodal k té porodnosti. My tady máme skoro rekordmany, takže my ještě nejsme beznadějní. Pan Tomský má 10 dětí a Michále, ty mocně dotahuješ, ty máš 9. No, to je detail, takže nic není ztraceno, inspiraci máme. Pan Kuras... Vlastenectví, jo. Vrátíme se vlastenectví, no. Já si musím přiznat, že delší dobu nebo až donedávna jsem mýval takový trochu vlastenecký mindrák vůči vlastencům, které tady znám, kteří jsou vlastenci jednoho státu. Já jsem vlastencem více než jednoho státu, podobně jako pan Tomský, neboť jsme taky občané a máme loajalitu k více než jednomu státu. Ten pocit viny nebo nedostatečnosti mě vylečil Roger Scruton v nedávné knižce, kde sám o sobě říká, že teda sice je britským patriot je takový doblesnější slovo než vlastenec trochu, a že byl, když jezdil na motorce jako študák po Francii od Vinohradu k Vinohradu, tak se stal taky francouzským patriotem, ale že se stal taky českým patriotem, když tady vyučoval. Já jsem si to spočítal, on má 3 vlastenectví a já mám 4. Já jsem ho přetrumfnul. Já mám emoční vztah ke 4 zemím. A když se na to podívám, tak já se na to dívám jako vztah k ženský. Tak Česko je moje matka, Izrael je moje ségra, ačkoliv ji přesně nevídám moc, Británie je moje žena a Itálie je moje milenka, které s tou, z které zahýbám Británii. A tyhle ty 4 kultury nějakým způsobem se mě teď pomalu tak nějak sjednocují v něco, co
Možná tady cítím, že v tom Česku chybí a snažím se to nějakým způsobem sem dát. Já si dokonce připomínám, myslím, Masarykův citát někde, že člověk získá vztah, patřičný vztah ke své rodné zemi teprve tehdy, když žil v několika jiných zemích a naučil se jiné jazyky. Takže tolik k tomu vlastenectví. K té otázce biologie já pořádně nerozumím. Jestli to znamená biologický národ, tak těm ty už dávno neexistují, ty jsou všechny, celá Evropa je promíchaná. Je to spíš věc ideová, než dokonce se tomu říká mem, ne gen, nejbrž mem, národnost se přenáší memem, čili předáváním zkušeností a tradic. A k tomu, k té etice, já jsem dospěl k závěru, že tím hlavním kořenem všech těch našich nesnází civilizačních je to, že a my na západě, ale ono všude jinde, se ztratili smysl pro rozeznávání dobra od zla. A já jsem si k tomu připravil, ano, a já jsem dokonce na to vypracoval takovou specifickou etiku, která se hodí pro příslušníky všech věr i nevěr, kterou jsem si tady sepsal, ale já dám mezi tím slovo tady kolegu Seminovi, aby taky řekl něco o sobě. Já se k ní vrátím později, budu na to potřebovat asi 7 minut. Napsal jsem si to a přečetl. Jestli dovolíte, odložil bych to opravdu. Určitě, počkáme. Já nám ještě možná bych dodal takovou poznámku, než dám slovo Michalu Seminovi, že možná to téma vlastně řešíme jenom proto, že ta Evropská unie vlastně udělala takový ten nátlak, takový nájezd vlastně na ty národní státy, že jinak bychom prostě vnímali nějak přirozeně a vůbec bychom se tady o tom nemuseli bavit a definovat si to, že to vlastně děláme, protože cítíme, že vlastně ta naše státnost je ohrožená, to naše národní cítění, tak proto to teďka řešíme. Takže Michale, tvůj pohled na věc. No, já jsem to téma, to zadání pochopil tak, že se ptáme potom a do jaké míry je to, čemu říkáme vlastenectví, ta láska k vlasti, projevem, výrazem naší svobodné vůle, nebo jestli jsme k tomuhle tomu postoji nějak biologicky determinováni, jestli je to výsledek nějakých samočinných biochemických procesů, který popisuje empirická věda a nikoli etika nebo metafyzika. Jinými slovy, jestli jsme vlastenci proto, že to je prostě správné, dobré, že to je naše povinnost, nebo jestli se s tím prostě rodíme, tak jako se rodíme s nějakou prostě dispozicí, tedy za živočišnou, biologickou. Tak co by hovořilo ve prospěch té první varianty? Totiž, že to je si determinováno biologicky. Tak víme, že existuje sebezáchov. A platí to jak na úrovni jednotlivého lidského života, tak i na úrovni druhu. Ten si půd přežít, uchovat si život, zachránit si život, sobě. Ale i příštím generacím. Jo. Proto se, i když třeba nedostatečně, tak to prostě v sobě máme a vyjadřuje vlastně tu vůli uchovat náš vlastní živočišný druh. Ale já se domnívám, že kdybychom u toho zůstali, že to prostě k objasnění a obhajobě vlastně vlastenectví nestačí. Protože vůbec není zřejmé, že třeba na této úrovni by mohl existovat půd po zachování čeství, mongolství, arménství. Ale tohle není ten hlavní argument proti biologickému pojetí vlastenectví. Ten hlavní důvod spočívá někde jinde. Totiž ten determinismus biologický. A teď možná tím jako trochu překvapím někoho, že on vylučuje svobodu. A totiž svoboda a determinismus stojí proti sobě, že pokud ta lidská činnost, ty projevy života nevychází ze svobody, ale z biologicky založené nutnosti, pak nepodléhají morálnímu soudu. Potom o takovém jednání my nemůžeme hovořit jako o dobrém nebo zlém, prostě v těch pojmech dobra a zla. Takže ještě někdo vlastencem, tak pokud máme, jak si vycházíme z toho biologického,
deterministického pojetí, tak takový člověk nemůže být vystaven nějaké pochvale. A to též platí opačně. Když někdo vlastencem není, nebo dokonce je vlastizrádcem, tak takový člověk nemůže být vystaven ani odsouzení. Prostě biologický výklad vlastenectví nám znemožňuje klást na člověka morální nárok svou vlast milovat a bránit ji před jinými. Čili jediné smysluplné pojetí lásky k vlasti, domnívám se, je etické. Prostě svou vlast máme v úctě, milujeme ji, jsme ochotní sloužit, bránit ji, protože jsme jejími dlužníky, protože je to spravedlivé, protože je to správné. Staří scholastikové vlastně zahrnovali vlastenectví, lásku k vlasti pod pietas, čili zbožnou úctu, kde se snoubí spravedlnost láskou. No a vždycky vykládali vlastenectví v souvislosti se čtvrtým božím přikázáním, cti otce svého a matku svou. Tak jako máme povinnosti vůči svým rodičům, které jsou do smrti nesplatitelné, protože nikdy jim nemůžeme vrátit to, co nám dali do vínku a počínají životem a všemi možnými dobry s tím životem spojenými. Podobně je to tak i s naší vlastní. A vůči tomu máme povinnost. Pochopitelně ta láska, prostě ti, kteří jsou k nám blíž, no tak milujeme intenzivněji, protože s nimi máme více společného, právě ten jazyk, společné příběhy, společnou kulturu. A s čimi se dneska vlastně potýkáme, ale to já možná nechám pak na pozdější debatu, že vlastně takový ten sekulární humanismus, který jako dominuje prostě v té současné ideologické válce, tak vlastně miluje na prvním místě lidstvo, jestli abstraktní lidstvo. Ale všimněme si, že takový lidé prostě s pravidlem potom nemilují ty, kdo jsou mu nejblíže, což je ta vlastní rodina, svůj národ, vlastní kultura a podobně. Takže tolik můj příspěvek do té debaty. Děkuji. Ještě než poprosím pana Kurase o ten příspěvek, který nám slíbil nakonec, tak ještě pan Tomský tady chtěl dodat jednu věc. My Češi máme ve zvyku všechno složitě vysvětlovat. Já jsem si připomněl svého profesora etiky na fakultě Británii, který to řekl, vyjádřil jednou větou. Myslím, že se to týkalo sexuálních vztahů, ale týká se to všech vztahů. Etika začíná tam, kde končí biologie. Tak to byla dobrá tečka a teď poprosím pana Kurase. Já bych docela absurdně mě k tomu nápadu vypracovat tuhletu etiku přivedl 33-letý politolog Kim Angel z Univerzity v Oslo v roce 2013, který byl pokládaný za špičkového odborníka na specializaci zvanou územní práva. A přišel ve své doktorské disertaci s tímto vědeckým, politologie je prý věda, poznatkem. Uprchlíci by měli mít právo založit si vlastní stát na svrchovaném norském území, protože narodit se Norem je jako 10x vyhrát loterii. Šťastná náhoda by neměla být odměňována a lidé by měli být klasifikováni podle šínů, ne genů. Všichni lidé bez rozdílu místa narození nebo původu by ideálně měli mít stejnou příležitost vytvářet pro sebe dobré, smysluplné životy. Pro kontrolu území neexistuje žádný platný morální argument a Norové tudíž nemají právo rozhodovat o tom, kdo se k ním nastěhuje. Uzavřít hranice uprchlíkům by byla morálně nepřípustná obrana naší šťastné náhody. Jejich základní lidské právo převažuje nad naším právem žít si, jak žijeme. Autor tohoto poznatku samozřejmě počítá s tím, že takový uprchlický stát by žil z podpůrného, co pravda vyhrál tu loterii. Akademici se často vyznačují nevědomostí, že by mohl existovat nějaký jiný způsob života než na útraty státu. Vůči němuž máme přece všichni všelijaká ta práva. Nám takovýto poznatek může připadnout absurdní a ultramarxisticky úchylný, dnes je však velmi rozšířený v západních akademických kruzích, v Norsku jen o nápadný stupínek víc vytříbený několika generací radikálních marxistů ovládajících státní školství.
praktikuje je i celá evropská elita, i když jej nehlásá tak dědecky. A jestli se z něho nevyléčí, veškerému snění o světě bez panouchu a civilizaci na něm postavené hrozí utonutí v písečné poušti totalitního islámismu. Bude přesným zopakováním stejného utonutí kdysi úspěšných kultur hinduistických, buddhistických a dalších. Kořeny sebevražedné norské loterie však najdeme v oné laskavé, tvořivé judeokřesťanské etice a jejím ideálu důstojnosti všech, péče o sirotky, vdovy a přivandrovalé ubožáky, několikrát opakovaný v Biblii, a to v částech židovských i křesťanských. Přesněji řečeno, ale je tam najdeme v podstatě jiné podobě, než si ji dnes vykládáme. Tuto jinakost však dnešní politicko-korektní, multikulturní a lidskoprávní, skoro by se chtělo říct post-judeokřesťanská kultura přestala vnímat, protože v ní láska k vzdálenému převažuje nad láskou k bližnímu a ten její soucit s nebohými není ani tak láskou k neúspěšným, jako nenávistí k úspěšným. Úspěch pro ní není výsledek nějakého snažení, nýbrž ona norská výhra v loterii. Úspěšní lidé jsou nějakou šťastnou náhodou, čili nezaslouženě, privilegovaní. Neúspěch je výsledkem spiknutí privilegovaných a neúspěšní lidé jsou jeho oběťmi. Neúspěch jedněch jim dává automaticky právo ždímat úspěch druhých, kteří svým úspěchem automaticky ztrácejí právo na cokoliv. Totéž platí pro úspěšné a neúspěšné národy a státy. Ideologie dnešní Evropy dává neúspěšným jedincům a národům právo vzít si cokoliv, co úspěšní vytvořili, jenže to není výsledek nějaké loterie, nýbrž tisícileté tvořivosti, která prožila a přežila tisíce neúspěchů. Ne genů, jak se ideologie norské loterie domnívají, nýbrž činů, podle nich by tak rádi soudili, ale nesoudí. Kdyby podle nich soudili, museli by se už začít ohlížet po něčem, co ty vznikající uprchlické státy uvnitř našich území tvoří, čím by mohli být příznivě souzeny. Měřítkem by muselo být ono Ježíšovo nezapomenutelné a trvale platné, podle ovoce poznáš strom. Tou podstatně jinou podobou lásky k bližnímu a základním kamenem biblické etiky je něco, co naší generaci, většinou biblicky nevzdělané, uniká. Nikde v Biblii se nedočteme nic o tom, že člověk má nějaká práva. Všechna přikázání a všechny zákony diktují jen samé povinnosti. Ne právo na život, nýbrž nezavraždíš. Ne právo na majetek, nýbrž nepokradeš. Ne právo na dobrou pověst, nýbrž nepromluvíš křivého svědectví. Ne právo na lásku, nýbrž miluj bližního. Ne právo na laskavost druhých, nýbrž nečiň, co nechceš, aby ti činili. Zhrnout se to dá takto. Nikdo se nedomůže žádného práva, nemá-li někdo jiný zároveň povinnost toto právo skýtat. Aby tu povinnost mohl přijmout, musí k tomu mít prostředky. Sebezničením je nezíská. Aby mohla civilizace fungovat, stejné povinnosti se musí vztahovat na všechny, míra práv musí být uměrná míře povinností, míra svobody jedněch musí být uměrná míře svobody, kterou poskytují druhým. Povinnosti musí být stejně platné pro všechny, vůči všem. Práva bez povinností dláždí cestu k vládě padouství a krachu kultur. V pozadí bláhového snění o světě bez padouchu po celé dějiny doutná jistřička vědomí, že k morálnímu životu nesmíje cesta ideologickými hádkami o pravdivosti či nepravdivosti té či oné teorie, nýbrž prachobyčejné tvoření užitečných věcí. Každodenní s osvěžující pomlkou ošábesu, ať už je to sobota, neděle nebo obě, kdo se zápalem tvoří a užitečnost jeho tvoření si ověřuje svobodnou výměnou za tvorbu druhých, ten nemá čas rozvíjet padouství. Padouství bylo vždy fenomén netvořivých. Existuje-li Bůh, je to Bůh tvoření. Tomuto Bohu se protiví slovy Jordana Bruna veškerá činnost, která nevede k tvorbě užitečných věcí. Jestli se tomuto Bohu člověk něčím podobá, je to ve svém tvoření. Kdo o Bohu káže, ale netvoří, bere Boží jméno na zmar a plive mu do tváře. Praktikovat tvoření znamená vymýšlet užitečné, zdokonalovat nedokonalé, opravovat porouchané, léčit ochořelé a vytřivovat svět ke skvělosti. Kráčej přede mnou a pěstuj skvělost, přikazuje Bůh Abrahamovi. Existuje-li nějaká abrahamovská tradice, pak je to tato. Skvělost
měla být hlavním předmětem výuky od mateřské školky a nadřazená všem vírám a ideologiím. Pěstování skvělosti by mělo být povinností každého, kdo touží po nějakých právech. Úsilím o skvělost sobě mítíme padouští. Tvůrčí zápalem je spalujeme. Nadějí na záchranu světa před morálním krachem je etika skvělosti. Nějaká ta pohádková vize o ne jiskřičky morálního vědomí, přítomné v každém tvoření, jak se rozněcuje tvůrčím zápalem v obrovský žár tvorby, spalující všechna ta přečtenová chopadla padouství, přisátá k lidskému tvoření a sajícímu mízu. Etika skvělosti, prosím, zavádějme od mateřských škol. Pan docent Kudvička chce ještě reagovat. No, v zásadě úvod toho, co jste říkal, to Norsko, mě vrátilo tak trošku na zem a uvědomil jsem si, že biologie není jenom reprodukce a prostě tyhle ty věci, ale biologie je i to, co se dneska tolik a strašně moc všude cituje, ochrana životního prostředí. A ta představa o tom, že každý může přijít kamkoliv a zřídit si tam stát v jakémkoliv počtu, že jo, ta prosto úchylná představa je naprosto, ale naprosto proti tomu, čemu my říkáme ochrana přírody nebo ochrana prostředí a podobně. A je neuvěřitelně bizarní, když vlastně vidíme ty též lidi podporovat onu šílenou, řekněme, stěhování národů a zároveň grétovat, nebo jak se tomu dneska říká, že jo. Je to, z hlediska mě jako přírodovědce, je to bizarní zejména proto, že já jsem hodně zelený v mnoha ohledech. A samozřejmě nechci, aby tam vymírali po planetě papoušci a kolibříci a chci, aby tady ty gorily pořád byly a podobně. Ale není tak těžké ukázat, že to mohou dělat jenom ti lidé, kteří v té které zemi žijí. Ano, mohou být výjimky, že přijde nějaký expert ze západu a poradí Arabům, jak zachránit přímorožce šavozubého a ono to funguje. Někdy výjimečně to funguje. To jsou pak ty slavné projekty o vících Elzách a podobně. Ale tam, kde něco jako ochrana životního prostředí funguje dlouhodobě a bez toho vlastně neustálého vkladu nějakých expertů a nějakých peněz a podobně, tak tam to vždycky vychází z nějaké domácí tradice, být třeba inspirované nějakými vědci odinut a podobně. A Norsko má přírodu hezkou, že jo? Tam je spousta škaredých věcí, ale hezká příroda tam je. Co vlastně vede ty blázny k představě, že lidé naprosto jiní, naprosto nezžití s tím prostředím, že jo, s tím biotopem a podobně, s krajinou, se střídáním ročních dob, by byli schopni tu přírodu uchovat tak, jako ji uchovávají ti, kteří tam žijí 1000, 2000 let. To je prostě naprostý nesmysl a i v tomhle ten sekulární humanismus vlastně lže. My ještě si přisadím naprosto krutě, pardon, a navštěvoval jsem všude možně po světě přírodní rezervace a národní parky. Od Krkonoš až po prostě daleké kraje. A opravdu si všimněte, kdo je na takovém místě jádrem těch návštěvníků a kdo tam například není. A teď to bude hodně škaredé, ale až prostě uvidíte v americkém či kanadském národním parku Afroameričana či muslima, tak ho vyfoťte a určitě vyhrajete nějakou fotografickou soutěž. Ještě než dám slovo nebo prostor k dotazu, tak bych měl, pánové, na vás jednu otázku. Mě by zajímalo, proč je to vlastně dneska tak ostrakizované, vysmívané, proč vlastně jako to je tak běžná věc, proč je to takový problém a proč je spousta lidí trpí, ono to má i odborný název, tou oikofobii, proč vlastně jako jsou tak pohrdají vlastně tím, co mají doma a zlíží pořád k někomu cizímu. Na to je velmi jednoduchá odpověď. Přece tady proti národnímu státu válčí evropská elita, evropští politici už nějakých 50-60 let.
a samozřejmě vychovávají také samozřejmě další nové generace. Nikde na světě nic takového není, pochopitelně. Já právě čtu izraelskou knižku profesora Hozolyho od Spostech patriotismu, ano, to možná nacionalismu. Tam ještě stále to slovo nacionalismus nemá ten pejorativní charakter. Tak je to velmi jednoduché. Evropa je v tomto výjimečná. Proč tomu tak je? To by bylo na mnoho přednášek a možná, že bychom se ani nedobrali konce. Něco se v Evropě stalo. Stalo se to, že je to tady komplex z dějin, že tady byly ty strašlivé dvě velké války, nebo jedna válka, ta 30 letá v 20. století. Mladí lidé, s kterými já jsem chodil do školy v Anglii, tak skutečně se často domnívají, že všechno, co Evropa vytvořilo, bylo špatné, bylo to kolonialismus, rasismus. A věří v jednotné lidstvo, bez hranic, multikulturní, internacionální, který má tu příčernou evropskou vinu zahladit a vytvořit nové společenství. Oni tomu skutečně hluboce věří. Nehledejme žádné konspirativní teorie. Ti lidé si skutečně myslí, že nacionalismus je zlo a že evropská civilizace nemá v sobě žádné dobré vlastnosti a jevy a výsledky. A samozřejmě se to také, a na to nezapomínejme, protože máme tady lidé, kteří s tím mají problém, je to důsledkem sekularizace. A jestli můžu doplnit pana Tomského, tak ten vlastenectví je přeci o nelásce k vlasti, ale o vazbě na kořeny našeho národa, našeho státu, naší kultury. Ta vazba mezi generacemi, právě ta úcta k předkům. A toto všechno je přeci překážkou pro utopii zvanou nový člověk, nové lidství. Což je prostě stará už jako gnostická představa, která se táhne po staletí, která v novověku krystalizovala do těch ideologií, kterou jsme zažili asi nejvíc na vlastní kůži, tu ideologii komunistickou, bolševickou, která byla taky kosmopolitní, že jo, taky šlo o internacionální, vytvořit nového člověka, že jo, no, novou společnost. A tenhle ten sekulární humanismus, jak o něm říkáme, to je v podstatě jenom bratr, sestra, sestřenice, bratranec. Je to taky výhonek právě téhleté novověké gnóze, nebo zase takové té stálé touhy popřít přirozenost a ten stvořený řád a vytvořit si vlastní prostě nějakou jako lidskou svévolí. A vlastenectví tomu brání v cestě. Proto je zapotřebí vykořenit, abychom byli snadněji ovladatelní, abychom mohli, nebo naši potomci, proto ten útok na ty školy a na to přeformátování mysli, aby jednou z těch našich potomků mohlo být toto nové lidstvo. A proto tomu jako vlastenci musíme bránit. Já bych se ještě vrátil k tomu biologickému stadě vlastenectví. Norman Chabot, co je jeden z konzervativních svých poslanců a ministrů, řekl, že vlastenectví se pozná podle toho, komu fandíte v kriket. A zajímavé je, že někdejší kapitán anglického kriketového mužstva zase se vrátil do Pákistánu a stal se tam ministerským předsedou. Takže to jeho britské vlastenectví bylo takové jako nějaké hodně na povrchu. A já jsem si vzpomněl, jsem se před několika lety díval na fotbal Česko proti Německu a tam byly záběry na velikánskou českou vlajku, jak takhle mává sem a tam. A pak to šlo jako zavostřený a tam stalo asi 20 Vietnamců, takhle mávali českou vlajkou. Takže asi to vlastenectví i u těch Vietnamců se dá brát jako české. Asi nedávali ve škole pozor. Nebo nerozuměli česky, takže to cítili. Já myslím, že taky mám k té věci co říct, protože mě fakt hodně zajímá. A začalo od biologie. A myslím si od toho, že lidi jsou trošku biologicky determinováni, trošku ne, ale především jako všichni živí tvorové jsme variabilní. Žádní dva sourozenci, rodiče, dokonce ani dvojčata jednovaječná prostě
nejsou nikdy úplně stejná. A tak jako jsme variabilní ve fyzických proporcích a síle a podobně, tak prosím vás pěkně jsme variabilní, řekněme, i v citech, emocích a podobně. Všichni to víme. A proč jsem takhle začal ze široka? Protože je tady boj proti národním státům, je tady jakási gnóze, ale to všechno by nefungovalo, kdyby to v té společnosti západní nepadalo na úrodnou půdu. Protože opravdu to není konspirace a opravdu jsou ti lidi, jak říká tady kolega Kapovský, kteří ten nacionalismus nenávidí a podobně. A to, co se ale stalo v Evropě, řekněme, posledních 50 let, je, že výběr lidí do vyšších pozic, mediálních, akademických, společenských, biznisových, jakýmsi způsobem vybírá lidi, kteří opravdu mají tendenci, řekněme, pohrdat vlastními rodinami. Nebo nebýt schopni tu rodinu tak úplně včas založit a udržet. Vím, že to zní šíleně, ale představte si, jak funguje vlastně dnešní akademická kariéra. Po budoucím špičkovém vědci se chce, aby cirka do 30 let byl na nějakých stážích, postdocích, jeden doktorát, druhý doktorát, pokud je to žena. Jo? A domyslete, kdo je vlastně schopen tím kafem lejnem projít, obstát něm a dostat se na ty špičková místa těch velkých neziskovek a univerzit a médií a podobně. Máme s Petrem Hamplem, jsme si toho vlastně všimli oba dva. Já jsem si všiml, řekněme, biologických korelátů těch lidí. Petr, řekněme, morálních korelátů těch lidí. Ale ono je to asi obojí totéž. Vybíráme lidi měkké, přizpůsobivé, podajné a schopné, řekněme, papouškovat to, co je zrovna nějakým způsobem ve fóru. A prosím vás pěkně, je hodně důvodů se domnívat, že tihle lidi, že by jsou ti sami lidi, kteří, řekněme, mají problém založit rodinu, mají špatné vztahy se svými rodiči nebo se svými kořeny a hledají tím pádem vlastně něco jiného. A povím vám teď příklad jednoho taky svého profesora. Takže jeden můj učitel naprosto vážně říkával, v té globální společnosti vlastně ta vlast a rodina a tak nebude mít význam, protože jaderný fyzik si bude lépe rozumět s jaderným fyzikem z Austrálie, Číny nebo Zimbabwe, než prostě se svým sousedem, který chová akvarijní rybičky a je třeba hospodský. A pozor, ono to v klidných dobách takhle funguje. Opravdu tři jaderní fyzici na nějaké konferenci si budou rozumět lépe, než si budou rozumět s paní Utížečkou. Budou si povídat a kamarádi spolu popíjí a tak dále. Ale v neklidných dobách, a do těch bohužel vstupujeme, je tohle naprosto mylná představa. Takže ten jaderný fyzik z té druhé strany světa vám prostě tu vodu nepodá, nebo to zapadané auto ve sněhu nerozsvaří. A to je podle mě ten zásadní omyl té evropské, řekněme, elitní společnosti, co se domnívá, že mohou někde tak jako kavárensky si spolu povídat historici a jaderní fyzici. Mohou, ale jenom než začne pršet, pak je to úplně. Děkuji. Ještě nikdy nevidím paní Hradskou, tak nevím, kolik máme času, ale asi už kvůli tomu dešti bychom to asi končili. Ale pokud se chce ještě někdo zeptat na něco. Co? Teď jsme se shodli, že se cítíme hrozně provinile při pohledu na vás, jak sedíte s deštníkama a posloucháte naše ty příspěvky. Takže, hele, už je tady paní Hradská, tak ta nám to střihne. Ne, máte ještě čas. ale, vidím, že nejsou dotazy. Oni by byli jsou, asi, ale... Jsou, tak prosím pěkně, máte, jede vás to, ale máte ještě 5 minut, páno. Já bych ještě chtěl říct, že mám strašnou radost, že nás uvládí Maďarka, protože já jsem se v BBC naučil zahájit maďarské vysílání BBC. A já ho teď odříkám. It London. Jó reggelt, kedves hallgatóim. Az angol rádió magyar adása közvetíti a 21-41-49-es rövid hullámon, valamint a 232-ös kezdet hullámon.
Hele, já jsem z vás byla celá pryč už předtím. Ale potom to sjednocení. Hat, nadion kusen. Vážení vlastenci, tímhle a nekončím tuhle část, to je jenom do mého deníčku. Pán bude. Dobrý, já jsem 60. Já jsem chtěl jenom poděkovat panu Kurasovi, my se vůbec neznáme a neviděli jsme se nikdy. Já jen čtu jeho texty na internetu a je to potvrzení, velice důležité, zapamatujte si, co řekl. Není práva bez povinností. Není práva bez povinností. A naše základní listina práv a svobod se jmenuje základní listina práv a svobod. Žádné povinnosti. Žádné povinnosti. Pro mě to je obrovská satisfakce, že v našem návrhu pochopitelně je vyzvednuto to, že není práva bez povinností. Tady si všichni myslí, že jsou jenom práva, právo na život. Vystěhujte se na ostrov a chtějte domáhat se práva na život, když tam budete sám. To není v Biblii, krásně to řekl pan Kuras. To bude určitě někde napsáno. A potom bych chtěl ještě poděkovat panu Konvičkovi. Ten for, který řekl, to není for, já se mluvím, se to doplním, že jste nepotkali na, já jsem zády, že jste nepotkali na nějaké přírodní rezervaci v Národním parku, ty, které on citoval. Já to chci doplnit forem, který jsem vymyslel jediný v životě. Včera jsem potkal v knihkupectví cigán a potom jsem chtěl ještě k tomu panu Korvičkovi poděkovat za to, jak definovala rodinu. Protože my kult rodiny v tom našem návrhu zadání nové české ústavy samozřejmě vyvyšujeme, že to skutečně je základ společnosti, základ státu. Dneska v ústavě není ani slovo o rodině v české ústavě od toho 1. ledna 1993. To jsou ty příčiny toho, v jakém stavu dneska jsme. Takže děkuji panu Konvičkovi a panu Kurasovi. Já jsem jenom doplnil. Dobrý den, jmenuji se Karel Janko a mám krátké doplnění k otázce ostratizace národů, národností a vlastenectví. Prosím vás pěkně, je pravda, co všechno tady bylo řečeno, ale ještě mám k tomu přece jenom rozšíření této otázky. To, ti, co potřebují, ti, co potlačují národy, vlastenectví, národnosti a podobně, je to ekonomická otázka také. Prostě koncentrace kapitálu. Takže, vážení přátelé, bohužel nám vypadlo spojení. A to jsem tady zpátky, Martíš. Já jenom chci říct, že tady jsou skutečně velice výhodné podmínky, že se strašně rozpršalo a že ten podděšníkem se to snažím nějakým způsobem zachytávat, ale je to opravdu náročné, protože celá ta panelová diskuze rubí pod širým nebem. To jsou tady lidi poschovávaní pod deštníky, pod stromy a já pod tím deštníkem už jsem taky pěkně mokrá. A sice tady bude ještě poslední panelová diskuze, ale my Svobodné rádio už končíme tento přenos s tím, že celý záznam celého dnešního odpoledne bude na internetu a my ho stáhneme a budeme ho dávat potom, dáme ho do archivu nebo v nějakém následujícím dnu ho pustíme tak, abyste si to mohli vyslechnout celé bez přerušování. Myslím si, že skutečně ty podmínky už jsou naprosto neúnosné, lidi s pláštěnkama, různě poschovávaní, je to skutečně velice náročné. Takže my dnešní přenos končíme, říkám hlavně teda z důvodu za prvé toho, že i to bylo přerušovaný, není tady úplně dokonalý signál, takže to honíme, jak se dá. A za druhé, skutečně silný déšť, tak myslím, že to vyřešíme tak, jak už jsem nastínila. Já vám jinak vážu, samozřejmě posluchači, velmi děkuji. Martine, slyšíme se. Jinak samozřejmě to uděláme tak, že ten záznam pustíme, ten, co jsme tady teďka vysílali, nicméně budou tam samozřejmě tam opraveny nějaké ty věci, ale jinak samozřejmě ještě pustíme případně ten záznam kompletní, aby to měli teda posluchači v rámci možností celé. Takže já děkuju moc.
Já také děkuji, děkuji všem, kteří to vydrželi s námi až do této chvíle. Loučíme se a brzy naslyšenou. Tak, děkuji moc. Takže my se loučíme a já to teďka přenos ukončím. Tak, přenos byl ukončen, takže já bych vás poprosil, poděkoval bych vám nejdříve za vaši účast při poslechu tohoto přenosu a dál bych vás vyzval, abyste finančně podpořili Svobodné rádio svým příspěvkem na číslo účtu, které je uvedeno na www.svobodne-radio.cz a případně, a to si myslím, že opravdu může každý, abyste hojně klikali na reklamy, které najdete tamtéž na našem webu www.svobodne-radio.cz. Je tam řada reklam, takže můžete klikat a tím i podpoříte Svobodné rádio, protože jak vidíte, technika je problematická, my bychom samozřejmě ten přenos mohli zabezpečit nějakou profesionální formou, ale ty přenosové trasy jsou prostě hodně drahé, takže než bude tahle ta možnost, která bude dostupná, tak prostě ty přenosy se musí dělat tímhle tím způsobem, třeba potom Skypeu a tak dále. A jak víme, tak naše mobilní sítě, ačkoliv se řada posluchačů bojí takzvaného záření, tak pokrytí je slabé. Kapacita těch mobilních sítí není taková, jaká by měla být. Takže všechno je tak trošku jinak, než je nám vkládáno do hlav, jak se máme všichni dobře a jak jsme technologický lídr Česká republika. To dneška ještě zaostáváme v řadě věcí. Takže já se s vámi loučím, my si dáme písničku a pak bude pokračovat další program. A já bych vás pozval na reprízy, které pro vás připravil kolega, to znamená Dentrifidu a závěr románu Quo Vadis od pana Sinkieviče. Takže to je ode mě vše, hezký den a děkuji za to, že jste nás takhle poslouchali tento přenos. Bohužel tentokrát se to nepovedlo, ale třeba příště. Mějte se hezky, naslyšenou a já děkuji za to, že jste s námi byli.